Zdravím, já jsem Urakar a vítám vás u dalšího dílu ze série Castle Strike. Dneska nás čeká mise 8, nastal čas pomsty. Je to dost možná poslední úroveň z kampaně 1. Nejsem si jistý, uvidíme. Takže zase obtížnou a jdeme na to. Tak vidím, že jsme tady na hradě Drachenfels. Drachenfels tedy. Což by měl být domovský hrad Alricha, kterého jsme snad zabili nebo porazili v předchozí úrovni. Tady můžeme vidět naše vojsko. The battle against Ulrich von Drachenfels, the man who had nearly wiped out the noble family of Rabenhorst, was nigh. Like a badger, Ulrich had crept into his strongest fortress, and he would fight bitterly against any attempt to drive him out of there. No, tak to vypadá, že tam je normálně ten Ulrich, ale to je divný, protože v předchozí úrovni jsme ho už porazili, takže jestli nám nějak unikl nebo netuším. To je dost divné, ale to je jedno. Takže tohle všechno, co máme. A je to konečně asi nějaká klasická stavějící úroveň. Máme tu docela malou plošku na stavění hradu. Takže klasicky do prostředka plácneme věž, vedle toho studnu. Pošleme sničené, ať makaj. Tak, tady ty oblácí stroje složíme, pošlem si je pryč, ať se tu nepletou. No a teď co s tou armádou? Já si klasicky hrdiny zatím nechám tady, aby mi bránili území. Nebudu je používat nějak vepředu, protože nechci, aby mě nějak zabili nebo tak. Máme tu docela dost vojáků. Což jste udělám skupinu. Skupinu střelců, skupinu pěšáků na blízko. Jo, ještě tu máme dva SC. Máme tu i nějaký ty děla, takže jo, to dělo, aha, to dělo už nejde složit. A ty bombaře můžeme nechat tady, ty jsou jenom na obléhání, ty neumí jezdit sami od sebe, když jsou rozložené. Ale ty děla můžeme tady složit. Do těch děl nacpu tady žháře, protože jsou k ničemu, ty neumí pořádně bojovat. A lutišníky většinou tam cpu šermíře s tím, že víc vydrží. Ale v tuhle chvíli mám výrazně víc střelců než vojáků na blízko, takže nechci plítovat další vojáky na blízko. Připojím to do skupiny k těm střelcům. A tu jízdu můžeme asi přidat, nebo tu necháme zvlášť. Tak. Studnu jsem postavil, no a teď by to chtělo postavit teda hlavně nějakou tu vesničku. Jo jasně, jenže my nevíme, kde chceme, nebo vlastně my musíme stavět tady, protože tady už máme tady jednu budovu postavenou, takže v tom tady budu pokračovat. No a potřebuji najít nějaké doly, protože nevím, kde můžu těžit suroviny, kde důl na těžbu železa a lom na kámen, takže na to použiju tu jízdu. Trošku to tady proskoumám okolo, abych zjistil, co tady kde je. Te vidíte, že ta jízda jede tryskem, tak jede fakt rychle. To je nějak nadskakují ti vojáci, na tom je trošku vidět. Když tam blíž, tak asi ne. Jo, se jim nadskakují. Možná nenaskakují takhle, když to máte blíž, že je to do ostří, tak to nedělají, ale když je tak máte dál, jak to zhorší tu grafiku, tak na tom tak jako skáčou zajímavě. Jo, asi tím, proč se mi tady nechce oddálit ta mapa, ono to bylo tím, jak jsem byl úplně u kraje. No, takže tady očividně ty doly nebudou, takže ty budou asi někde dál. Ale co mě docela překvapuje, že ta mapa je docela malá, tady už jsem proskoumal skoro půlku mapy, nic tu není. Což na jednu stranu mi vyloženě nevadí, protože jo, to dělá na všechno kámen skoro. Trošku problém. Tady máme tržiště, já si tu vylepším obchod, ne, nevylepším, protože na to nemám ten kámen. Dobře, tak postavíme se někde dřevorubce. Ale si to všechno postavíme u sebe. No, tak se nejdřív jdu proskoumávat. Já tuším, že tady bude nějaký souboj, takže ve výsledku asi použiju ty hrdiny. Protože tam to bude chtít něco dobíjet a na to tam chci mít ty vojáky připravený, takže to je Torvalda. Sveu, nevím, třeba klučišníkům, whatever.
a Bartolomeva ke kušiníkům třeba. No, aha, jo, dám si ty prostřední formace. Jo, tady vidím, že mají něco, nějaký zátaras, takže já se tady připravím a budu se to muset probít, proto tam mám na začátku ty vojáky. Možná tady se dá jít nahoru, popravdě řečeno, to nevím. Asi jo, vypadá to, že tady je cestička. Tak tam se potom mrknem. No, ale zatím to potřebujeme dobít tady. Takže já tady čekám, až mi sem dorazí ty hrdinové. Potom později už je používat nebudu, nechám si je schovaný doma. Ale takhle na začátku mě to dá hodně velkou výhodu, když mám ještě málo vojáků, oni snad tady taky mají málo vojáků. Tak možnost využít v tom souboji hrdiny, to je strašný bonus. Tak, vidíme, že tu hned něco mají. Jak jsem říkal. Tak tady vidíte, jak ty vojáci odběhli nahoru, ono je to tím, že... Ono já tady to nemůžu projít ty barikády a oni taky ne. Jo, teď mi tady může svea? Uf. Dobře. Tak jak jsem říkal, že není dobrý používat hrdiny, tak možná, že jsem se toho měl držet, protože teď na málem dva umřeli. No, zbytek to tady snad zatím dává docela. Jsem si fakt už myslel, že mi ta svá umře. Naštěstí neumřela, zvládnul jsem s ní utéct, no a zbytek vojáků to trošku zasekl, ale vypadá to, že to tady dodělají. Jo, oni tam mají na hře kušiníky, těch jsem si úplně nevšiml. My tam zabijí ty jezdce. Zažím utéct, jestli to půjde, aby mi neumřeli. Tak jinak, jak jsem říkal, tak tady je přesně důl a někde tu bude i lom, jo, tady z tou věží lom. Takže tady právě potom budu těžit ty suroviny. Zatím to tady potřeba krát vyčistit hlavně. Jo, teď dám všechny vesničany a jdou těžit a dám všechny na kámen, protože ten mi teď nejvíc chybí. Tak. Nevím, proč nestřílá ty kušníky, ty vojáci. Tady umřou vojáci na těch tělech a budu háj. Přesně, už tady umřeli. No, ono možná, že teď není úplně dobrý tam posílat, ono... Ty střelci moje by měli být schopni přestřílet, ale nějak se jim to moc nedaří. No takhle, oni ty kušníci vydrží docela dost, takže dát se jako na tu věž je docela fajn. Tak, povedlo se mi to tady nakonec teda nějak zlikvidovat. Co budu potřebovat udělat je, jo, vzít si ten... To dělo, no a chci si tady teď rozstřelit ty budovy, abych si to tady pěkně obsadil. Kušiníci nemůžou mít zápalný šípy, nevím, jestli už jsem to říkal v předchozích úrovních, ale nemůžou, takže ty mi jsou tady teď dost k ničemu. Takže tady budu podpalovat akorát těma lučišníkama. A střílet dělama. Trošku jako rozmístím, ale vám stačí, že ten jeden lučišník střílí na tu budovu, aby zapálil. Tady on hasí nějakého vesničan, takže na toho pošlu ty kušiníky, ať k něčemu jsou. Jo, jinak já tady mám doma nemocnici, takže tady se mi pěkně vyléčí ty hrdinové. No a teď čekám, až mi tam natěží ten kámen a přinesou mi ho sem. Ono možná by bylo dobrý tady si zničit tohle a postavit si celou vesnici tady, těžko říct. No, oni tady udělají protiútok. Víte, že už si lepší vojáky na to, že mají v plátovce, na rozdíl ode mne, takže mají trošku výhodu, ale tu mám v obou ručáky, takže... Takže v pohodě. Hlavně jsem měl strašnou přesilu. Tady už to naplno hoří, takže tady už jenom otázka času, než to celé rozsype. Jinak je tady studánka, což je hodně fajn, takže když tu nechám nějakou posádku na obranu té vesnice, tak se tady budeme moct průběžně léčit, což je hodně fajn. Takže to vlastně můžu použít na ty kušiníky, na ty lučišníky, ať se tam vyléčí. Tihle to zatím nepotřebují. No a jako tady, jak si říkám, tady je asi cesta tudy, takže tady taky bude chtít hlídat. Zatím teda hlídám jenom tu vesnici, oni tady nemají moc co ničit, takže tak to ubráníte své a s tím Bartolomévem snad. Tady já jsem asi na začátku udělal nějakou chybu. Jo, studna stojí 75 kamene, no tak já jsem asi neměl stavět studnu. Měl jsem postavit akorát tohle.
A pak jsem si měl vylepšit obchod, kde bych si nakoupil další kámen za zlato. Což jsem neudělal, takže teď musím čekat, až to tady ti moulové nanosí. Což jako já ani nemůžu dát víc nevolníků, protože nemám populaci. Jo, tady můžu zvýšit populaci tímhle, asi to nebude stačit, ale možná. To nestojí kámen, takže to je fajn. Rychlejší hašení plamenů, to si necháme na později, to teď nepotřebuji zatím. No, tady se toho teď moc neděje. No, já vezmu tu jízdu, jestli už se vyléčila. Nevyléčila. Oni asi jsou mimo jezdci, nebo jeden z nich. Tady můžete jinak vidět, že se léčí jak ten voják, tak zároveň i ten kůň. Což je fajn. Což může být jako samozřejmé, ale... Tak, já jsem si počkal, mám kámen, na to bych postavil kameníka. Jsem původně chtěl stavět ten obchod. Ale tak když můžu udělat kameníka, tak to je pro mě asi výhodnější. Postavím ho takhle co nejblíž u tohoto jde, aby to měli co nejblíž. Jo, zároveň můžeme postavit dřevorubeckou chýši, postavíme tady v rohu někde. Třeba tady. Jo, tak tady zase útočí. No, vypadá to, že to nebyl žádný masivní útok, žádný problém. No a na to, abychom potom postavili hutě, budeme potřebovat zase kámen. Takže nejdřív musíme natěžit ten kámen. Pořád nemám populaci. Přemýšlím, jestli to nějaké budovy, které mi dávají populaci, nestojí kámen. Moc to nevypadá. Ten dřevorubec maximálně. Jo, takže já teď se pošlu naopak. Jo, já měl 12 nevolníků, takže to vypadá, že mi jeden někde umřel. To je zajímavé, jsem se nevšiml vůbec kde, nevadí. Asi tady, jak zaútočili ti nepřátelé, tak tady jednoho klepli. Každopádně teď jsem poslal všechny na stavbu, protože chci, aby postavili toho kameníka, mohli to nosit sem samozřejmě. Jak jsem předtím říkal, nebo možná jsem to nedořekl, tak jízdu jsem chtěl poslat sem, aby mi tady hlídala tady tu cestičku a nemohli mě přepadnout nějak dozad nebo takhle. Jo, tady jsou vidět siluety, ještě asi strom nebo stan. Ne, to bude strom asi. Jsem myslel, že by tam měl nějaký kemp, jinak potom oni mají ten hrad někde. Máme to vidět dobře takhle z boku, když se kouknete, tak prostě jakmile někde nějaká placka, to vypadá, že bude tady, tak tam bude asi hrad. Ne, tak tady asi, tady je placka, tak tady bude asi hrad. No, možná mají dva hrady, těžko říct. Neuvidíme. Každopádně já furt netuším, kde jsem tam vzal ten Alarich, když jsme ho minule zabili. Jak se najednou oživil, ale to je asi jedno. Prostě řekněme, že nějak utekl, nebo něco. Tak, zase všechny pošleme na těžbu, zase těžíme nejdřív hlavně ten kámen, protože to je pořád to, co hlavně nemám. Ano, no, některé budovy stojí jenom kámen, nebo stojí kámen. Zajímavé je, že ty budovy nestojí dřevo. Nebo některé, jo. Ale prostě tady kameník stojí jenom kámen, prasečí farma, výběrčí daní hutě. To je železo, ale prostě nestojí to dřevo, přitom ty budovy jsou celé dřevěné hlavně. Takové zajímavé, no, ale... To je nám teď asi jedno. Ty vojáky už nepotřebuji tady, pošlu se sem, ať jsou tady všichni pohromadě a už zase útočí. Mám zase jenom pár vojáků, takže to mě moc netrápí. S tím si hladce poradím. Takhle jste, já jsem už nechal Thorvalda, on jednak už je dost vylepšený, takže má výrazně víc života než ti ostatní, jak Sven má 1500, Bartolomev má 1650, Thorvald má 2400, což je docela velký rozdíl. Takže on toho docela hodně vydrží. Takže ho tady asi nechám, ať brání tu vesničku. Oni tam zatím nechodí žádné velké útoky, takže by to neměl být problém. Jo, já jsem tady zase natěžil nějaký ten kámen, takže tady zase pošlem nějaké vesničany na stavbu a dáme... Jo, jasně, oni musí stavit vlastně tady doma, protože... Teď je špatný, že těžím suroviny tam a... No, tak v tom případě... Nejdřív udělám ty hutě, protože ty mi taky přidají trošičku populace. A nebo kvůli tomu ty vesničani musí chodit někam úplně do hajzlu. Protože ono ve chvíli, kdy oni budou muset jít stavit, jak budou odsud až sem. Což teda za chvíli stejně budou muset jít, no, takže. Takže to sem asi rovnou naklikáme. Zase budu stavit ty budovy jako dál od sebe, aby když to začne hořet, aby se mi tam tak snadno nepřenášel požár mezi těma jednotlivými budovama. Ten obchod si vylepším. Což ono, mám samozřejmě, že nemůžu zapálit všechny ty budovy.
Hlavně já doufám, že oni se sem vůbec nedostanou, protože jediná příchodová cesta by měla být tohle. A pak tohle, tohle mám chráněný docela, nebo aspoň doufám. A tu druhou sice nemám nějak extra chráněnou, ale mám tu aspoň zvědy. Tak potom tady samozřejmě máme hradní budovy, ty mi taky přidají populaci. Prostě ve výsledku chci mít tak nějak všechny budovy, akorát to teď stavím prostě tak nějak postupně. Jak stíhám těžit ty suroviny. Jo, další nebojnici se nevyrábí, protože nemám populaci právě. Takže já tady odvolám nějaký vesničany z těžby, pošlu je víc na to, na stavbu a zároveň dám a těžeju všechny suroviny nějak rovnoměrně. Protože za chyby mi zase začalo docházet dřevo. Což taky úplně nechci. Tak, co tu máme dál? Tady to vypadá, že budeme v té úrovni už máme asi odemčené úplně všechno. Tady můžeme vidět arkebuzíry. Ty jsme v předchozích úrovních ještě neměli. Tady vidím, že útočí. Tady kopiník si s jeho halapartníkem moc jako neví rady. Tak já s ním se sednu z koně. By to mohlo pomoct. Tady doufám. Že by mi toho koně popravil, hlavně on asi, jo, tady mu dávám větší poškození. Když ho sesadíte toho kopiníka, tak on bude s válečným kladivem tady. Jak můžete vidět. On očividně, když je na koni, tak má nějaký, no ne bonus, ale vlastně zhoršení. Záporný bonus, řekněme, proti halapartníkům. Aby prostě halapartníci kantrovali jízdu. Takže když si s ním sesednete takhle, jak to máte, potom lepší na vzájemný duel. Každopádně, jo, co jsem říkal, že můžeme dělat všechno, že jsou tady arkebuzíři, s kterými jsme se do teďka, myslím, nesetkali, takže ty asi možná nějaké udělám, má to velký damage na dálku, moc to nevydrží. Pak tu máme kopiníky, nejlepší standardní jízda a šermíře, obouruční meč, což je nejlepší pěchota. Takže asi budeme kombinovat tady ty tři jednotky nějak. Problém je teda, že všechny stojí docela dost populace, takže otázka, jak moc dobře to půjde zkombinovat. No a zatím tady čekáme, no takhle za začátku je to dost pomalé ta úroveň, než se tady prostě udělat nějakou tu infrastrukturu, abyste pořádně začali těžit. Potom ve chvíli, kdy se vám podaří to všechno udělat, tak už byste neměli být schopni prohrát, protože jakmile máte postavený hrát těžbu, tak prostě je to jen o tom postupně přetlačit toho nepřítele. Tak, zase mi to přidalo nějakou populaci. No, tady jsou nějaký mniši, no já nevím, no mniši jsou takový... Jako rozhodně to není špatná jednotka, zvlášť při obraně třeba tady by se mi rozhodili, kdybych tu neměl tu studánku, kde se můžu léčit, tak bych sem nějaký poslal. Já jsem tam zapomněl vrátit ty stráže. Naštěstí tu mám ty hrdiny, aha, oni přivezli děla. Takže očividně se rozhodli, že budou útočit odsud. Proč nebojou ti hrdinové, halo? Jo, oni mají z nějakého důvodu mají obraný postoj, nevím proč. No to asi jedno. S tím to teď moc nenadělám. Já, tady mi zničili koně. Jsem úplně nečekal. Já si zabiju toho kopiníka, no co se dá dělat. Tady mi teď jde hlavně o to, abych to ubránil. No a nakonec jsem to teda nějak ubránil, no ale překvapil mě tady docela. Vypadá to právě, že už začne chodit útoky odsud, takže si tady potřebuju teď nějak postavit už výrobny vojáků, abych byl schopen s nima nějak držet krok s těma nepřátelama trošku. Bez vojáků by to šlo těžko. Nebo vojáky mám nějaké v ty vesnici, ale ty tam chci nechat, ty nechci úplně stahovat pryč. Protože... Prostě oni tam taky můžou kdykoliv přijít a nechce, aby mi zničili tu těžbu. Jo, tady pořád ještě nějak pokračuje ten útok. Jako tady, když takhle útočí málo, tak tady můžu v pohodě nechat tu svou s tím Bartolomevem a oni se o to postarají. Ještě se tam aspoň vylevlují, takže to je dobrý. Tam je jenom problém, když ty hrdiny necháte někde, kde nějaký větší útok, jako jsem tady útočil, oni se vám na ně potom zacílujou. A když vám ty hrdiny zacíluje, já nevím, 20 lučíšníků, tak vám ti hrdinové strašně rychle umřou. Takže to je jediný problém, jakmile to prostě nějaký boj s menším množstvím,
vojáků, tak je to v pohodě. Tak, já přidělám ještě takhle 4 vesničany. Mám problémy se dřevem. Bohužel dřevo stojí jak na všechno. A potřebuji navýšit ten populačák tady trošku. Jinak těžba pokračuje v pohodě, ve všech budovách třech jsem si vylepšil rychlejší těžbu té dané suroviny, takže tam by neměl být problém. Zároveň je dobrý, že tady u toho dřevorubeckého srubu mám hromadu dřeva, takže ti vesničané by neměli chodit to dřevo těžit někam do háje úplně. No teď zrovna k těm dvou hrdinům by tam bylo fajn poslat jednoho mnicha, aby mi je tady léčil třeba. Takže si ho tady asi vyrobím, nevyrobím? Jo jasně, já si musím nejdřív vylepšit, abych je mohl vyrábět. Jasný. Určitě tohle, abych získal zlato, jinak zlato vám ještě generuje kromě výběrčího daní hostinec. Tady krčma, to je dost důležitá budova. To možná generuje největší příjem. Takže tu se musím někam šoupnout. Zase útočí, jo, oni se chodí jako po jednom, no, tak to asi není žádný problém. Takovéhle slabší útoky jsou v pohodičce. Mezitím se mi tady udělali ty kasárny, čehož já můžu využít. Dám si seřazovací body sem, z kasáren i z lukostřelebny. Nevím, no, pošlem tam nějaký vojáky. Na blízko, nějaký na dálku. Aby tady pomáhali ty své a... O, to je obouručák, tak tady zautočil obouručák. Největší hrozba pro hrdiny, možná ještě mi do toho střílí nějaký děla. Takže to zlikviduju, vidíte, Bartolomovi vystoupla hvězdička na tom. A rychle pryč, protože mi tam střílí nějaký dělo. Jo, tamhle je dělo. Což jako já ho v pohodě zabiju, já nechci k němu chodit tak blízko. Nebo na takovou dálku. Pošlu první svou, protože má jednak víc života a potom má větší armor. No a teď už je v pohodě. Když už jsem takhle nablízko na to dělo, tak je to v klídku. No a rovnou to dělo tady můžu zabrat pěkně, když už tady mám ty šermíře. Nebo to zaberu těma hlapartníkama, který jsou slabší. Tak, tady vyrobíme dva ty mnichy. Pošleme sem. A teď už by to tady mělo být v pohodě. Jo, v té krčmě musíte vylepšit pivo zdarma. Ono to zvyšuje příjem výběru zdaní, takže ono to funguje vlastně pořád přes toho výběrče daní, akorát vám to z toho zvýší příjem, proto je to tak důležité. A tohle vám umožní najímání žhářů v žaláři, což je tahle budova. Já je moc nepoužívám. Prostě si udělám lučišníky se zápalnýma šípama a nepotřebuji žháře většinou. Uvidím, jestli se k ním nějak dostaneme v téhle hře. Jinak tady ještě jdu stavět nějak ty další budovy. Tady výrobnu oblácích strojů postavím takhle vepředu. Kdybych chtěl dělat oblácí stroje, tak abych reálně nějak měl tu možnost. Alchymistickou věž udělám se někde víc vzadu, aby mi ještě tak nezničili. A útočí odsud. Poměrně v pohodě. Vidím, jak se otřásá mapa, což by indikovalo, že se někde střílí z děla, jo. Já tady ničím ty jejich děla, který tady mají za mnou. Tak já si jedno z nich obsadím, tohle asi už ničím, tak na to kašlu. To druhý si zaberu. Ten Bartolomev tady byl nějaký hodně zraněný. Vidíte, že ten kněz, on ten, ty mnichové umějí léčit. Jednak vidíte, že dva umějí léčit jednu jednotku, očividně. Což do zdehrách nejde, tady to jde. A zároveň léčí třeba rychlejš než ty nemocnice, nebo ty studánky, takže to je taky docela fajn. Já někam potřebuji plácnout stáje. Přemýšlím kam. Třeba jsem k té nemocnici takhle. No a želář, jako postavíme ho, on nám dává dvě populace. A nevím moc kam to šoupnout. Třeba tady ke kovárně nějak. Ať to nezabírá moc místa, válečný buben, no.
tak můžeme ho šoupnout sem někam k té studně. A zatím tady nemám kámen, chtěl jsem začít plánovat hradby, ale zatím na to nemám. Tak, tady se zase budu rozšiřovat populaci. Můžeme začít vylepšovat vojáky samozřejmě, potřebuji vylepšit damašskou ocel, to je docela drahé vylepšení. Co je tohle? Jo, to mám vylepšit ty štítaře, nebo ty kušiníky štítaře, když si uděláte tady to vylepšení, tak oni už nemají ten štít na zádech, ale, nebo nosí si ho na zádech, ale nemají ho takhle přidělený na zádech, mají ho potom s takovou tyčí, který se vlastně postaví před sebe, mají to jako takovou štítovou hradbičku, za kterou se schovávají. To potom později udělám, ale zatím ty suroviny budu dávat do nějakých jiných věcí. Zlepšení koní. Vidím, že nemám zlato, což je trošku problém, ale jako daně vybírám, mám zároveň tu krčmu. Takže nějak peníze by mi měly přibývat, i když moc rychle nepřibývají. Jasně, já se dím, že nemám suroviny, já nemám suroviny, protože mám většinu vesničanů na stavbě budov snad. Takže tam nechám nějaký ty 4 vesničany, tady dostaví těch pár budov a 30 vesničanů na těžbu, 10 na každou surovinu. Klasicky. Tak, tady vylepšení stojí hlavně železo, takže to mi vůbec nevadí. Plátová zbroj. To je zajímavé, že můžu vylepšit tohle, když nemám ten štít. Tak to nevím, jestli tě, ty kušníky vůbec nějak buffne. Možná jo, akorát vzhledově asi ne. Uvidíme. Tady máme vylepšení na děla. Budu chtít nějaký děla určitě. Jestli je budu chtít dobít, tak jako asi hmoždíře možná. Nebo více hlavňová děla. Nějak to nakombinujeme, uvidíme. Ale taky zase, teď se ještě nestarám o útok, teď se starám o to, abych měl nějakou obranu, nemám ještě ani hradby. Takže zatím do toho nebudem dávat suroviny. Jinak jsem si tady všiml, že hromada věcí už je vylepšená, třeba v kasárně normálně máte jedno nebo dvě vylepšení, ty tady nemám. Takže hodně věcí už je tu vylepšeno od základu, takže do toho nemusím vrážet další suroviny. Tak, tady si udělám klasický čtverec, jinak můžete sem dělat jaký různý tvary chcete toho opevnění, já prostě mám rád takhle, to už jsem říkal v té minulé úrovni, že si to území pěkně rozdělím do takových jednotlivých bloků, které se potom poměrně příjemně brání, když ten nepřítel vám to nějak probořuje, samozřejmě tady předpokládám, že vůbec nenastane ta situace, že by to nepřítel nějak bořil a že bych tady měl nějaký problém. Přemýšlím, jak mám dát ty jednotlivé bloky velké. Asi můžu. Takhle. Takhle. To je to můžu popravdě řečeno jako šikmo. Kasárnu si chci oddělit. Takhle. Myslím, že si chci mít takhle tu věžkově obestavenou vlastní hradbou. Potom mít jednotlivé budovy v takových menších. Tady nechám takhle větší místo kolem té nemocnice a kolem těch stájí, aby se tam ti vojáci ještě tak moc nezasekávali. No a pak to potřebuji nějak patřičně probránovat, takže z kasárny. Chci mít určitě brány. A co se to děje? Opět útočí tady. Jo, nějaký menší útok, takže v pohodě. Jinak tady vidíte, to jsem taky říkal, že vidíte, na kterou stranu je směřované otevírání brány. Já si myslím, že je lepší to směřovat ven, protože logicky, že mám do toho mlátí branidlo, jak by mělo být těžší to probořit, ale netuším. Možná, že je naopak lepší to dát opačně, netuším, to je jedno. Ono myslím, že to nemá jako reálně na to vliv. Spíš, že tím trošičku můžete jakoby posunout místo té brány, takže když se tam to hodí nějak jinak, tak si to prostě dáte jinam. Těch brán tady dělám nějak trošičku asi zbytečně moc. Ale tak ono to nevadí, já to prostě chci mít tak nějak jako propojené celé, aby ti vojáci tady měli dost volnost pohybu. A mohli si chodit kam budou potřebovat.
Tak ještě sem, jako hlavně u té kasárny, protože chci mít takhle víceméně východy do všech stran, aby ti vojáci mohli rychle odcházet pryč. A u těch stájí taky chci mít takhle víc bran, abych tam mohl nějak chodit pro ty koně normálně. Jsem ty stáje měl postavit trošku dál od toho kraje, ale to nevadí. Tak vidím, že ty hradby nejsou ani moc drahé, takže můžu rovnou asi postavit. Přemýšlím ještě tady, možná hodím jednu bránu sem. Tak, tady si vylepšíme cimbuří, což už jsem samozřejmě mohl udělat dopředu. Akorát jsem na to trošku zapomněl. Když vím, že nějaký blok nepoužívám, což je tady ten s tou... s tím žalářem a s tou kovárnou, tak to rovnou můžu zavřít. Aspoň mi to nezapálí. Tady si můžu lepšit obouruční meč, zbroj na koně. Jo, jinak si tady udělám koně pro toho druhýho kopiníka, který už ho nemá. Tak, tohle pravděpodobně nebudu vůbec používat, takže to uzavřu. Tohle asi taky nepotřebuju. Tak, necháme to nějak takhle zatím. Tady je to v klídku a tady to je taky v pohodě, takže o obranu jsem se docela postaral. Teď teda ještě nějaká ta vylepšení, tady si můžu zvýšit ještě populaci. Zlepšení healování mnichů se určitě hodí. Můžeme začít vylepšovat ty děla postupně, už mám docela surovin. No, tohle můžeme taky vylepšit. Když chcete dělat arkebuzdíry nebo asi i děla, tak potřebujete... Jo, ono vám to vždycky píše, co tady potřebujete. Tady zapotřebujete na děla, tady to potřebujete na hmoždíře, arkebuzdíry. Jinak tady ještě můžete dělat kámen mudrců, který vám přeměňuje železo na zlato. Ovšem, pokud to používáte moc často, tak vám, nebo ono to není moc často, ono je to spíš náhodně, tak vám se může zapálit ta alchemistická věž. Když máte ty budovy moc blízko u sebe, tak vám to přenese ten oheň potom na ty další budovy, no a může vám schořit celá vesnice, když tady nemáte vesničany, kteří by to rychle uhasili. Takže to dělat nebudem, protože já ani nevím, kolik to mění si všechno, železo za zlato nebo takhle. Já to zlato stejně reálně nějak extra nepotřebuju. Takže na to kašlem. Jo, dokud nemáme cimbuří, nemůžeme dělat ani věže. Na druhou stranu já ty věže moc nepotřebuju, protože se mě nikdo neútočí. Maximálně tady udělám nějaký tři věže na straně, abych když takto bránil, když tady zaútočí ze zhora. Takže potom, až dodělám ty věže, tak asi ty vesničany, kteří těží kámen, tak potom přesměruji, aby těžili naopak víc ty ostatní suroviny, které budu potřebovat víc na vojáky. Největší problém bude zase populace, protože už teď mi zbývám nějakých 50 volné populace, za což jako moc vojáků neudělám. Jo, tady už jsem si vylepšil ty kušiníky, takže můžete vidět, mají takové obrovské štíty. Nevyloženě na zádech, na takové tyči. A když začnou střílet, tak oni si před sebe dají ten štít a skrz tou díru tady střílí z té kuše. A teď to můžete vidět, takhle se to otočí a mají takovou hradbičku, za které střílí. Jinak vojáky už mám tady plně v plátovce, stejně jako nepřítel. Takže šermíř má teď obranu 1+3, obouručák má 5 jako Torvald. Jo, teď vidíte, že když mám toho obouručáka ve skupině s hrdinou, tak má přes 200 útok a 5 obranu a přes 1500 života, takže on by teď 1v1 zabil nějakýho hrdinu klidně. Kdybych teď potkal Torvalda, který by nebyl vůbec vylepšený, tak ten má v základu, jo, ten má v základu 2000 života. Ale třeba Bartolome, ten má zase velký útok, s váma zase větší obranu, tak tam by taky nemusel být. A zrovna tady jsou docela dobrý hrdinové všechno, ale třeba jak tam byl v té minulé úrovni ten, jak se jmenoval, ten starosta takovej, ten mušketýrek, tak toho by zabili, nebo vlastně i Alarich, protože Alarich myslím, že má 1500 života, 200 útok a 4 obranu jenom. Takže ten obouručák tady ten by 1v1 Alricha zabil. Takže docela jako solidní jednotka, no. Jo, tady jsem vyrobil toho koně. Vidíte, že už mám opancerované koně, takže mi to přidalo tady nějakých 200 HPček přibližně.
Ty kopníky si pošlu sem, ať tady pomáhají s obranou. Ještě reálně ani ještě nevím, jestli tady vůbec ještě útočí. Nebo jestli už to vzdali. Tak tady potřebujeme vylepšení na to, abychom právě mohli dělat i kopníky. Tady. No, jinak ono mi to nebíže, kolik zabírají populace ty vojáci, dokud nemám možnost je vyrábět. Tady můžeme ještě vylepšit něco. Můžeme si dělat kopáče, popravdě řečeno, podkopat se pod jejich hradbama. Ale to asi dělat nebudu, já to prostě rozstřílem ty hradby, takže to mě moc nezajímá. Tady pokračujeme s vylepšováním. No a jakož už máme cimbuři, jak můžeme vidět, tak já jsem tady teď dal ještě vylepšovat kamenné cimbuři, které potom mají ty hradby asi víc života, je to takhle hezčí. Ale už normální cimbuři mi umožní stavět věže, takže vidím, že velká věž stojí 400, malá 200. Malý věže vůbec dělat nebudu, protože na ně se nedají dávat stroje. Takže jsem takhle narvu pár věží tady z toho růžku, kde by mohli potenciálně zaútočit. A přemýšlím, že bych nechal vchod možná jenom tady. A kašlu na to, udělám vchody všude. Takže 2000 kamene, šup, no a další kámen už potřebovat nebudu, takže to přendám takhle, ať netěží vůbec kámen. Ať těží jen ty další dvě suroviny. Aspoň teda myslím, že na žádné vojáky nepotřebuju kámen. Netuším, kteří vojáci by měli být jakože z kamene. Jo, oběti moru. Oběť moru je jediná jednotka, na kterou potřebujete kámen. Ale oběti moru dělat nebudu. Ta jednotka je strašně špatná, čemuž taky odpovídá ta cena. No, ta oběť moru je levnější než zvěd. Což jako zase možná je silnější než zvěd, ale ty oběti moru neumí běhat. A nejsem si jistý, jestli neumí nakazit ty vaše jednotky a nedávat jim poškození, takže to určitě neplánuju. Tak tady bychom mohli udělat nějaká ta hradní dělíčka, ale to zatím taky dělat nebudu, protože na to nemám stejně lidi, abych to obsadil, takže ty věže jsou tady jen tak připravený, kdyby nastala nouze. Ono ty dělá tady ty, nebo balisty, prostě ta hradní artilerie se dá vyrobit okamžitě, takže tam nemusíte čekat. No jinak to už můžeme dělat kopeníka. Vím, že kopeník zabírám jednu populaci, to mě docela překvapuje. Ono já mám hodně drahé na suroviny, takže tam se to jako trošku vyrovná, ale když si prostě porovnáte kopeníka a šermíře. Jo, takže ani šermíře zrovna nemám asi. Tady. Kde je kopeník? Tak ten kopiník má oproti tomu šermířovi výrazně větší útok, mají stejnou zbroj, ale ten kopiník má ještě větší HPčka, takže myslím si, že ten kopiník je dost lepší. No to je samozřejmě, že pěší, tak má nevýhodu, že nemůže běhat, ale dokud je na koni, tak je lepší. A čekal jsem, že bude stát dvě populace, ale je pravda, že zase jako proti obou ručákovi je špatný. On ten kopiník má hodně málo života na to, aby měl, aby zabíral dvě populace, takže. Takže uvidíme. Uvidíme, kolik bude hlavně zabírat arkebuzír, to mě zajímá, protože ty chci dělat hodně. A já se bojím, že ti budou zabírat dvě populace, takže těch moc neuděláme. Jo, jinak ta úroveň je zatím taková pomalejší, prostě čekám, až se mi natěží nějak nebo ani vlastně nečekám na suroviny, já čekám na to, až vůbec budu moc vyrábět ty vojáky. Jinak teda asi můžu začít vyrábět tady obou ručáky, který budu chtít na útok a kopiníky. Tam asi není důvod na cokoliv čekat. Ty vojáky se budeme schromažďovat někde tady. Tady byl nějaký další malý útoček, jinak vidím, že tady jsou trošku zraněný vojáci, takže vezmu jednoho měcha odsud. Pošlu ho sem, ať mi ty vojáky léčí tady. No, tudy rozhodně nechci, abych šel teda. On to chtěl vzít tady s kratkou. By ho tam někdo jaký mohl potkat a mohl by mít po zkratce, takže ho pošleme tudy. Jinak to, co má ten, proč chce pořád chodit tudy? Zajímavé, měl bys vybrat nejkratší cestu, jestli pro něj kratší to tudy jako obcházet, úplně nevím. Jinak na to výdrží tady, to má nějakou manu nebo něco, prostě za to léčí. To se mu potom vypotřebovává, jak léčí. Tak, tady začínám mít první obouručáky. Jo, ten obouručák v základu už není v té skupině hrdiny, tak má jenom 800 života, to není zas tak moc, no. No a když jako furt je dvojnásobek, než má normální šermíř. Normální šermíř má 400, 4 obrany. Má nějakých 180 útok, šermíř má nějakých 90. Necelých 90.
Takže jako ten obouručák je jak nějak dvakrát lepší asi, no. Přibližně. Jako nebylo fajn mi to v těch skupinách u těch hrdinů, ale abych se bál, že mě tam zabijou, takže... Jak jsem říkal, při tom útoku ty hrdiny používat asi nebudu. Tam se spolehnu na ty vojáky. Tak, tady můžeme udělat, jo, teď jsme vám viděli, jak se nám tady upgradeovalo to cimbuří a kamene, takže hradby, tady už 12 000 života věž. No jo, jinak tady můžete dělat za dřevo ty domky se smulou, tak já tady udělám aspoň na těch vnějších hradbách. Ať to vypadá trošku jako území na úrovni. Oni jsou relativně laciné a potom tam můžete právě na ty nepřátele schazovat tu smůlu. Tak, jo, došlo nám zlato, to je skvělý. Jo, oni obou ručáci stojí strašně zlata, aha. A kopejníci taky, no dobře. Začínám zvažovat trošku, že bych udělal ten kámen mudrců. Ne, samozřejmě ne. Vy můžete prodávat suroviny, takže... No to není nějak extra výhodný, ale já tady můžu prostě prodat nějakou železnou rudu, můžu prodat nějaký dřevo, který zase tak nepoužívám. Vlastně kámen už nepotřebuji, takže můžu prodat kámen. Vidíte, že jo, trošku se zhoršuje kurz, jak víc prodáváte, tak se vám zhoršuje kurz toho prodeje. Nevím, jestli to jde do nekonečna, nebo jestli se to potom třeba nějak postupně vyrovnává, těžko říct. No ale prostě můžete si tím takhle trošku nahnat nějaký surky. Nebo nějaký zlato, pokud fakt nemáte. Což je ta nevýhoda, já tady se snažím dělat jenom ty nejelitnější vojáky, jak samozřejmě jsou strašně drahý, takže... Potom mi tam stejně umřou jako ty méně kvalitní, nebo méně elitní vojáci tedy. Takže ve výsledku... Možná to není úplně optimální. No já mám pořád nějakou tu, jako kušínky bych třeba vůbec nedělal, protože oni nejsou dost tak silní, jako výhodu mají, že docela dohodně vydržej, ale prostě normální lučišníci jsou lepší v tom, že můžou být zapalovat, což ty kušníci nemůžou. A arkebuzíři zase mají výrazně lepší, prostě útok na dálku, takže ty kušníci jsou taky docela zbyteční. No, ale jako taky je to jednotka za zlato, popravdě řečeno, takže... Jo, arkebuzír tady vidíme, zabírá dvě populace, jak jsem se tak nějak obával. Což je trošku problém, protože mě na ně už nezběre populace. Tyhle zaberou 20, ne, vlastně jo, ty kopínci zabírají jednu populaci, takže to je v pohodě. Tu bude 105 a pak mi zbyde 20 populace na arkebuzíry, takže mám 10 arkebuzírů. No, není to nic extra, ale budu si s tím muset vystačit. Tak, to je obou ručáčci. Budu tam mít strašně málo lučišníků, mít tam 6 lučišníků snad. Takže bude trošku problém s tím zapalováním jejich budov. Jo, nevím, kolik mám koní připravených ve stájích. 20. Mám 20 koní, vyrobil jsem, nebo vyrábím jen 10 kopiníků, protože navíc už nemám populaci, takže mi tam nějaký koně zbydou. No do těch koní jsem taky vrazil hromadu surovin. A útočí na město. Na vesnici teda, nebo tady na těžbu. Což nebyl problém odrazit. A ten měch by to měl vyléčit snad. Já tady hlavně budu muset trošku proskoumat, co vlastně kde mají, takže na to můžu tady použít tyhle dva SC. A než se mi tady dovyrobí nějak ty vojáci, tak můžu se trošku mrknout, co se tady vlastně kde děje, protože já popravdě řečeno, jak jsem už na začátku říkal, ani nevím, jestli mají území tady nebo tady. Respektive levo nebo vpravo. A očividně tady mají nějaký území. Tak jako nevím, jestli to hlavní území nebo co to je, si to můžu zkusit zlikvidovat tak jako tak. No a pak mají určitě území vpravo, kde pokud si to dobře pamatuji, když jsem to hrával někdy dříve, tak tady měl nějaký průsmyk, kde podle mě nahoře oni tady na těch dvou kopečkách mají nějaký děla nebo věže nebo něco. Uvidíme. Jo, mají tam katapulty.
A vojáky? Jo, a zatím mají hradby, jasně. No ty vojáky já můžu asi zabít, to není nic proti ničemu, jako samotné dva šermíře bych s dvěma kopeníkama měl v pohodě zabít. Zvlášť, že já ještě mám na koních, vidíte, jak mi skoro nic nedělají. No to zase bude mít stejně jako předtím, tyhle partníci měli očivně nějaký bonus proti té jízdě, tak zase tady má jízda bonus proti pěšákům. Takže to se mi s nimi povedlo udělat velmi krátký proces. No a teď se stáhnu. Takže jsem zjistil, že tady mají, jo, tady vidíte, jak to pokračuje dozadu a tady bude nějaká druhá vrstva hradeb, takže tady je to docela dobře bráněný. No tady bude asi to samý a očividně to možná bude celý jeden velký hrad, který se bude spojovat tady někde vzadu, netuším. Že mu na výsledku asi jedno, jestli budeme útočit tady nebo tady. Každopádně nevím, no jak to vůbec dobijem. Tak můžu točit dělat ty hmoždíře. Ono reálně jako stejně nemám pořádně lidí na to, abych ty hmoždíře obsadil, protože ten hmoždíř potřebuje 6 lidí. Obou ručáci neumějí obsazovat vybavení, stejně tak kušníci neumějí obsazovat vybavení, a kolik mám ostatních vojáků, že jo. Ostatních vojáků mám tak akorát, že to vyjde možná na jeden ten hmoždíř. No udělám si dva. Jinak pak tu máme ty bombaře. Bombař má útok 350, a tohle je dostřel, 120 dostřel. Normální dělo má už lepší útok než ten bombař, ale má horší dostřel. Nevím, jaký dostřel má ten hmoždíř, uvidíme. Jo, tak tady bych už je k obsluze potřeboval jenom 5 mužů, ne 6. Tak moje chyba. Jinak mám ještě katapulty, oni ty katapulty a bombaře. Jo, to má vlastně jako specialitu, mají myslím... Němci mají ten hmoždíř a Britové mají snad nějakou obří balistu, která se rozloží a myslím, že se s ní nedá hýbat, když se rozloží. A Francouzi mají obří katapult, který se taky rozloží a nedá se s ním hýbat. A ty potom mají snad hodně velké dostřely. Doufám, že ten hmoždíř má taky dost velký dostřel. Jinak klasický katapult a ten bombař jsou věci s velkým dostřelem. 120 tady, ten katapult možná má víc, nevím. A to můžete využít na to, že jim dokážete střídat ty hradby z větší dálky, než oni vůbec jsou schopni střídat na vás. Takže já to jim možná pošlu, budu jako ostřelovat, buď si toho začnou všímat a zautočí na mě zpátky, nebo si toho všímat nebudou a přijdou o ty hradby na dálku. To je právě výhoda, protože oni ve chvíli, kdy oni mají děla na věžích, tak mají myslím, že větší dostřel kvůli té výšce, než když máte děla na zemi, takže vás můžou střílet dřív. Zatímco, když tam prostě přivezete takovouhle artilerii na dálku, tak potom už to dělat nemůžou. Protože naopak vy máte větší dostřel. Nevím, jestli i tady ten kopeček mi přidává dosah. Vypadá to, že ne. Takže asi jenom hradby vám dávají jako poziční výhodu. Kopce se do toho nepočítají. Jo, mezi tím se mi tady dodělali arkebuzíři, takže můžeme se na ně kouknout, jak vypadají. A oni ti němečtí vždycky mají jako myslím žlutý ten obleček, takže... Plus samozřejmě jsou tam nějaké prvky, které jsou podle barvy hráče. Ale tím, jak já jsem žlutý, tak já mám takhle pěkně žlutý celý. Vidíte, útok 70, dostřel 48. Což samozřejmě, jo, teď jsem se tady trošku zamotal, což samozřejmě vám moc neřekne, ale když to opravdu s lučišníkem, tak lučišník má útok 40, což je téměř polovina. Dostřel nějakých necelých 60. Což ten arkebuzír má teda menší dostřel. Ale má o hodně větší útok. A hlavně tam bude mít nějakou průraznost zbroje, která se tady nepíše. Takže vlastně možná to bude tady v popisku. Dokáže prostřet i brnění, to je jenom popisek, no tak to nám musí stačit. Každopádně je to fakt dobrá jednotka. Možná, že jako lučišníci s dlouhými luky, které můžou dělat Angličani, tak jsou lepší. Ale tak to mi je docela jedno, že já dělat nemůžu ani proti ním teď neboju, takže to mě moc nezajímá. Tak, kopeníky tady pošlu, ať si vezmou koně. No, 125 populace máme zaplněno, takže teď ještě čekám na to, až se mi vytvoří ten druhý moždíř. Vylepšení všechna máme, tady už to jsou jen vylepšení, co se týkají toho kamene mudrců, ty mě nezajímají. A tohle jsou vylepšení, která se týkají kopáčů, které dělat nechci, takže to mě taky moc nezajímá. No a co já chci teda dělat, tak já předpokládám, že co útočí sem tady tím průsmykem, tak to většinou bývají... snad tedy alespoň vojáci tady z té brány, takže já teď pošlu všechny tři hrdiny s těma dvěma mnichama sem a necháme je bránit tu vesničku tady. No a všema vojákama budu útočit, takže hrdinové by měly být relativně v bezpečí, protože jako věřím tomu, že nezautočí ničím takovým, aby mi tady zabili tři poměrně vyexpený hrdiny ještě s mnichama.
A tady bychom teda útočit neměli, jo, proč se jdou tudy? Tady musím chodit po nějakých kousíčkách, protože jinak se úplně zblázně jedou špatně. Tak hmoždíř má dostřel 120 metrů. Což je stejný dostřel, jako mají ty bombaře, akorát, že hmoždíře na rozdíl od bombařů se umí hýbat u toho. A mají 1750 poškození, myslím si, že to největší poškození ve hře na všem. Takže jako hmoždíře jsou hodně pěkný, dělá hodně pěkná německá specialitka. No ale dost už k tomuhle. Já tam teď potřebuji dostat ty vojáky odsud, aby tam pomohli s tím útokem taky. Což jsem vlastně už mohl udělat dřív, abych tady na ně potom nečekal, no co se dá dělat. Jo, to je zajímavé, když je pošlu odsud, tak to podcházejí, ale když je pošlu opačným stěrem, tak chodí zase tam předem, netuším. Funguje to tady docela divně, ten pathfinding někdy. No ale to je teď úplně jedno. Tady už se pomalu schyluje ke konci těch našich nepřátel, doufám. Tak já přemýšlím, že tady možná nějaký děla nechám, nebo nevím. Jakože budu používat možná jen ty hmoždíře, popravdě. No uvidíme, uvidíme. Uvidíme, co tady vlastně budu mít. Takže tady každopádně mám nepříliš střelců. Popravdě řečeno, nemám ani příliš těch vojáků na blízko. Nebo těch je v základu docela fajn, teda docela hodně, ale to potom ubyde. Tak, a to máme ty kušaře. Což jako, co s kušařem, ano. Jsou to jednotky na dálku, ale... Kráme do skupiny na dálku. Chci, aby všichni vojáci měli ten prostřední postoj, aby bojovali. Pak to asi přepnu tady na agresivní klidně, ale zatím ne. Tak, tady máme nějaký ty jezdce. Těch taky není moc, ale ničeho nemám moc, protože... No to prostě není populace tady, mít něčeho moc. Tak, tady se stojíme ten hmoždíř. Tak, tady můžeme nádherně vidět, obří, nádherný kanónek. No a... tak jako více hlavňový děl, že mám jedno, tak mi asi docela k ničemu popravdě. Já se to rozhodně nechci ničit, ale chci je odvíst ty děla pryč. A já právě vezmu vyložit mužstvo. Já tam mám žháře, no taky jsou úplně k ničemu. Vezmu ty vojáky z těch ostatních děl a předuje na ty hmoždíře, budu používat asi na ty hmoždíře. Ono by to mělo stačit snad, oni střílí dost pomalu teda, no ale... Je to asi to nejlepší, co můžu udělat. Tady získám dva lučišníky, což ty nebudu vracet do těch děl, ty se nechám na střílení. A do těch děl naopak pošlu tady šermíře. No a zbytek nechám tady s těma obou ručákama, takže vojáku na blízku máme dost málo, ale máme ještě ty kopiníky na blízko jezdecký, takže ve výsledku těch jezdců zase tak málo není. No a pak tu mám dva hmoždíře připravené, takže vojáku je docela dost. Tady je škoda, že ti vojáci nejdou dát do skupiny a potom bojovat bez hrdiny, protože kdyby to šlo, tak já si jenom běhně do skupiny k hrdinovi a pak tam můžu bojovat s těma vojákama a hrdiny bych měl v klídku v bezpečí doma. Což teda bohužel nejde, takže na tom hodně ztrácím, si ty hrdinové tam dávají ohromné bonusy. Což jako pokud se mi to nebude dařit dobít, tak potom asi použiju příště ty hrdiny. Ale zatím bych to rád zkusil bez nich. Tak, tady si připravím těch hmoždíře takhle. Oni už by měli slabý dostřel. Mají dostřel? Nemají dostřel, ještě budeme potřebovat trošku blíž. Takže se ještě posunu. A co uděláme, tak klasicky sejneme to před nějakým tím útočkem. No, takže... samozřejmě jsem to teď načetl, takže to, co teď vidíte, je druhý pokus. Nenačetl jsem to kvůli tomu, že bych prohrál ten útok. Absolutně ne, ten útok je strašně jednoduchý, jak uvidíte za chvíli. Ale prohrál jsem to kvůli tomu, že by umřel hrdina. Zatímco jsem útočil, tak tady se nechal zabít Bartolomev. On tam nějak moc dlouho bojoval asi vepředu a došli mu životy prostě. Ale každopádně ten útok je strašně jednoduchý, jak uvidíte teď. Oni tu nemají skoro žádnou obranu. Tady je tenhle ten jeden lučišníček, ta kušiníček. No a pak je tu pár nějakých, jsou tady nějakých pár střelců, pár děl. Já tady nechám takhle jezdit chvíli tu jízdu, tu si stáhnu, aby mi tam zbytečně umřeli koně. No a teď prostě jde jenom o to tady co nejrychlejš rozstřílet ty vojáky u těch děl. Po případě ty vojáky, kteří tam střílí z hradeb, což ty archebuzíři zvládnou prostě na one shot. Vy si vyberete, co chcete zabít a oni to prostě na one shot zabijou. Takže teď je tady prostě nechám si střílet.
No a je to jenom o tom probořit se skrz ty hradby. No a zatím opět tady mají vesnici, nejsou tam skoro žádní vojáci, uvidíte za chvíli. Tenhle celý útok je fakt absolutně primitivní. Jinak po tom, co dobiju tu vesnici, tak dál jsem se nedostal, protože v tu chvíli mi tady umřel ten Bartolomev. Což jako se divím, že umřel zrovna Bartolomev, protože má víc života než svůj, já sice má jako docela špatnou tu armor. Takže každopádně teď se budu muset trošku víc hlídat. Jinak jako ten útok není tak těžký, je prostě jenom zdlouhavý, protože všechno to ničit trvá prostě strašně dlouho. Mám jenom dvě ty děla. No výsledku těch moždíře možná nejsou tak dobrý, protože oni strašně pomalu střílí, takže než něco rozstřílí, jak to trvá dlouho. No je asi lepší používat normálně ty klasický malý dělíčka. Sice tam nemáte ten dostřel. Nemáte tam takovou alfu, ale ve výsledku to má asi větší DPMko. A zničíte to prostě rychlejš. Každopádně... no co bych tady vlastně řekl, no. Tady není moc co říká, teď prostě jenom ničím ten průchod, abych se tam dostal za to. Nic tady neumřelo. Asi ani nic neumře, nebo aspoň minule se mi to povedlo, aby mi tady nic neumřelo. Tady mají kušiníka, ale já tam na ně asi nemůžu střílet, já tam nemám úhel. Takže toho zabiju až zezadu. No, teď už na další výstřel padne ta věž. No a to by mělo stačit jako průjezd na ty moje děla snad. Takže já jdu rovnou dovnitř. Najít tu na co čekat. Tady pošlu střelce. Já, oni tam poslali smůlu. No poslali smůlu. No divný je, že když jsem šel vedle té hradby, tak, nebo vedle té brány, jak mě ta smůla zranila. Nevím, jestli mi to udělali i minule, si myslím, že ne. Já jsem minule měl ten domek už zničený. Teď jsem asi byl trošičku moc hr, ale to je fuk. Jako trošku mi to zranilo, ale nějak zásadně. No a teď jenom vyčistit tady tu vesničku, oni toho tady fakt moc nemají. Jenom co tady je jedna věc, tak ty jsem si minule nevšiml, tam mě nechvíli střílat, tady nahoře hemoždíř, tady na tom náspíčku, nebo co to je, tak mi tady manšotnul koníky. Jo, ono jak to má ohromnou alfu ten hemoždíř, tak jakmile vám trefí jízdu, tak vám ji strašně zprasí. Na to si to chce dát pozor. To popravdě řečeno, v minulém pokusu mi ani jeden jezdec neumřel. Nebo on neumřel jezdec, on umřel akorát ten kůň. No tak trošku to zamrzí. Protože dostat sem novýho koně bude problém, protože ty koně neumí jezdit sami. Aha, tak oni umřeli všichni koně. Dobře, tak jako měním to, že hmoždíř, nebo já jsem neříkal, že je špatný, ale očividně je hodně dobrý proti koním, protože jak jsem to měl nastřádaný na tom jednom místě, tak on to prostě one-shotnul a zabil to na jednu ránu všechny ty koně. Takže jako docela pěkný, no. Tak tady jste mohli vidět něco, co jste teda v původní verzi tady vidět nemohli, protože takhle jsem to nepokazil úplně asi. No to je blbý, že to je taková pěšinka, ono to není moc vidět, nebo... Ono to spíš jako jenom tou texturou udělaný a tady ty vojáci musí jít strašně na sobě. No a jak jeli na sobě, jak to schytali všichni najednou, takže... Well, pošlu si je domů, oni jak umí chodit jenom pěšky pomalu, jak jim to bude trvat a pak si tady vezmou ty nový koně, který už jsou tady pro ně připravený. Radši udělám ještě nějaký další rovnou, ať je to je v zásobě. No a mezi tím tady teda ničím nějak ty jejich budovy, co začnu tady mají kasárnu, takže tady můžete vidět, že mají tady hradby. No vlastně co já udělám první, je, že tady zničím ten domek s tou smůlou, aby mě to tady ještě nějak neotravovalo. Kam zase jede ta jízda, vždycky, když chci nakliknout, tak oni se někam odjedou. Co jsem chtěl říct, jo, že můžete vidět, že nemají prostě takové ty klasické omezení, že by mohli stavit hradní budovy jenom na hradní ploše nebo vesnické jenom mimo. Prostě mají to všechno na přeskáčku. Tím, že to ta kampaň, tak je to prostě udělaný tak, aby to nějak vypadalo relativně pěkně. Než aby to splňovalo nějaký ty mechaniky, které vás omezují jako hráče. Tak, domeček je fuč, takže můžu jít pěkně domů. Těma dělama už to nemusím ostřelovat, takže zlikviduju tu kasárnu, vezmu všechny lučišníky. Jo, vidíte, Bartolomev už tady začíná umírat, jo, on tady to je docela velký push. To jsem si minule vůbec nevšiml, všiml jsem si až to, že Bartolomev umřel. Oni ty kněží, jo, on ještě tam nebojuje, navíc ten Torvald z nějakého důvodu, nevím, tady má přestávku. A ty kněží tady byli daleko, takže prostě tady se to chce hlídat hodně.
Tu teď mi tam neumřela za sebe já. Ideálně bych byl rád, kdyby tu nikdo neumřel, ale... No tak tady se to trošku, jako, tady potřeba trošku nějaký management. Trošku se postarat o to, aby vám tady ti hrdinové neumírali. Trošku to tady... se s tím pohrát. Takže tady je přesně fáze, kdy jsem minule umřel na tady to, že jsem si to právě jako nepohlídal. No ale... teď jsem to zvládl v pohodě, no a... jsem tedy ve stejné situaci, jako jsem, jako bych byl normálně, kdybych to nenačítal. Zároveň tam minule sice mi ty moždíře nesemuli ty koně, ale trefil mi myslím arkebuzíry, takže mi tam zabil asi 3 arkebuzíry, které jsem si musel dovyrábět. Takže ve výsledku je to plus minus totožné. No jinak tady bych teda čekal, že za tady tím průsmykem, no v této průsmyku někde tady budou mít hradby, stejně jako tady. No a potom tady v rohu je někde ten Alrich. Já teda asi nebudu točit odsud, protože tady mají ty dva katapulty, který teda nebyl by problém je zničit. Ovšem tady to vypadá, že mají dvojitou bránu, dvojitou hradbu. Což tady možná budou mít taky, ale už to má připravený vojáky, proč to zbytečně objíždět. Ty tady nechám teda plundrovat tu vesnici, jak budou chtít ty vojáci. Což jako můžu tady zajistit, aby se to co nejvíc podpálilo, rozešlu ty lučišníky takhle jednotlivě. Ať to všechno zapálí, ať to trošku mizí ty budovy. Což to tady už nějak hoří, no ještě tady ty nehoří. Jo, tady mají výrobnu luku, tak to taky sejmem. No vlastně normální budova má tak málo života, že když to ty dva moždíře trefí najednou, taky one-shotnou tu budovu. To samozřejmě, když trefíte třeba bránu nebo ta hradbu, tak to nevančotnete, protože to má hodně života. Věž má 12 000, hradba má 6 000, to musíte trefit víckrát. Ale jako proti budovám nebo proti nějakému konkrétnímu vojákovi nebo něco, tak... vlastně ono to má asi navančot hrdinu, že ho to trefí dobře. Ono jsou tam nějaký jakoby... no, vlastně druhy toho, jak to trefí, jestli to je nějaký přímý zásah, vedlejší zásah. Není tam jako přímo někde vidět, ale prostě nedá to vždycky stejné poškození. Ale když ten hrdina si bude stát a trefí ho to přímo, tak ho to prostě může asi one-shotnout. Takže to je docela solidní větička, no. Jo, ty koupenice se nám tady vyhýlovaly, takže se nasedneme a dojedeme si zpátky dopředu a budeme pokračovat v útoku. Tu vesnici tam ani asi nemusíme ničit. No a tady stejně dřív nebo později schoří sama tím, jak jsem to celý zapálil, takže... no tu už se nemusím starat, jo. Studna nemůže hořet, protože samozřejmě to studna je v ní voda. Takže tu budu muset sestřelit dělama. Ale to je asi to nejmenší. Kde mám tu jízdu tady? Tady jeden kopiníček. A nebylo tady těch jezdců víc? No, netuším. Tak teď hlavně si to tak chci dát pozor na to, aby mi tady nesejmuli tyhle vojáky, teda ty hrdiny, že pro jistotu si udělám další save, protože bych nerad tady po třetí dobýval tady to územíčko malý. Takže celý zlikvidovaný, jízda se vrátila, můžeme pokračovat v útoku. Tak jako, teď si říkám, že to vlastně hraju poměrně dost opatrně, jo, tady postupuju strašně pomalu, aby mi toho tady zbytečně moc neumíralo, abych to měl takový docela jistý, může to hrát agresivnějiš. Já tady hodně čekám na to, až se mi všechno jako někde někam dojde, nebo takhle, tohle bylo varhnový dělíčko, který, když vám to šoupne do těch střelců, vám je to strašně poníčí, jak tady můžete vidět. Takže já jsem tam rychle poslal jízdu, ať to pořeší, teď tu jízdu zase rychle stáhnu, protože oni nechci přijít samozřejmě. Jinak oni ty střelci zároveň trpí na děla, ale zároveň jsou dobrý proti dělům, protože vy jim strašně rychle dokážete odstranit ty vojáky od těch děl. Tak teď je to docela masakr. Čeho se ale můžeme všimnout je, že oni tu naštěstí nemají vůbec ty domky se smůlou, takže já tam můžu klidně najet pod ty hradby. Já tady všude zapnu agresivní postoj, ať to tam ty vojáci prostě pušují dopředu. Strašně mi tady umřeli střelci, což je problém. Naštěstí jich moždíře pořád žijou, střídou někud se teda strašně ze zadu. Což nevím, jak moc je reálně velký problém. Si tady trošku posunu.
Jo, když zmáčknete P, to jsem vlastně za celou kampaně ukázal, tak vám to hodí pauzu, během toho si můžete takhle manažovat, co chcete dělat, takže já si hodím pauzu a budu sem přemýšlím, co za vojáky budeme dělat, abychom asi arkebuzí relučišníky, to umí střílet na hradby, to je v útoku docela hodně platný, obojí to umí běhat, takže to sem dokáže dojít rychle. Já si chtěl můžu takhle naklikat víc, ať to sem prostě chodí, jestli to Ičko nebo Lko, Ičko. Tak, odpauzuju a můžu pokračovat dál, tady nevím kam jedou ti vojáci, to je asi docela jedno. Máme tu hromady těch kuší, ale ono jako tady není moc, jo, tak tady už vidím, že mají domečky a hlavně tam se nedá dostat na věže, takže ono, když jsem to tady probořil tu první část, tak mi to úplně k ničemu. Ta jízda tady utíká někam do háje, no ať si běhají kam chtěj, to mi asi zase tak nevadí, kde jsou ty hmoždíře. Já se potřebuji prostřed skrz tu druhou bránu, jinak se nikam nedostanu. Tak, teď jsem to tady zahrál strašně špatně, protože teď jsem tady všem jenom chodil, nic jsem nedělal. Jsem to tady nechal tak trošku běhat. Já nechám ty vojáky, dobře, dám jim zase zpátky tady ten střední postoj. Všechny vojáky na blízko si nechám tady u těch střelců, aby schytávali damage. A těma střelcema se budou snažit přestřílet jejich hradby, což je trošku problém. Jo, nevím kam jede ten hmoždíř teda. Hmoždíř jel někam na výlet teď. Tak vidíte, že on se strašně buguje, protože občas to ovládání nefunguje úplně ideálně. No a teď už vidím, jak to vypadá reálně, což jsem jako neviděl úplně hned. Tak nejlepší při tom útoku je pušnout to tady, tady je jenom jednoduchá hradba. To prostě pušnete a jste za nima. Jak já jsem tady útočil ze strany, tak to samozřejmě jsem ztratil zbytečně moc vojáků na tom. K ničemu to nevedlo. Každopádně já tady teď se s nima nějak přestřeluju, no ty kušníci. Nevím do jaký míry se dokážou přestřelovat s těma vojákama na těch hradbách. Nevypadá moc, že by mi to šlo. Protože oni by měli být schopni tam střílet, ale nějak moc neopětujou tu palbu. Tady je problém, že oni mi střílí na ty hmoždíře. Tak, tady přijel arkebuzír, který by tady měl pomoct těm hmoždířům. Jo, tady je hmoždíř out, protože mu vypadl člověk. Jo, tam toho lučišníka. Palte na tu věž. Tak, jak to tady vypadá s mými vojáky? No, moc jich tu nezbylo. Moc jich tu nezbylo. Tady mám dělo. Ovšem, já asi nemám čemu zabrat to dělo. A tady mám dva skoro mrtvý šermíře. Jo, jsou tady ještě. Přežili. Jen tak, tak. Oni tu mají strašně silný ty vojáky na těch hradbách. No, ty hradby jsou strašná výhoda. Zvlášť prostě jako já to teď mám, že nemůžu moc... nemůžu dělat moc vojáků, protože na to prostě nemám populaci, tak je to trošku problém. Tak, kam jsem je poslal ty vojáky? Vůbec netuším, kam jsem je poslal, to je fuk. Potřebuji zastřelit tady ty u té věže. Já jsem si obsadil nějaký dělo, který vůbec nechci, ale to je asi jedno. Tak, a teď je to prostě o přestřelování se, zaberte to dělo. Tak, mám tu jedno varhanový dělíčko. Ne, že bych si myslel, že mi to nějak extra pomůže, ale... Já s ním potřebuji věc pryč ty brány, protože ono mi to úplně zablokovalo. Tak víte, že oni ty vojáci nestřílí na toho prvního, co je u nich, ale prostě běží někam do háje, aby mohli na někoho střílet, což je trošku problém občas. Jo, jinak tady samozřejmě ti kušníci ten souboje nakonec nějak prohráli, ale tak to je jedno, aspoň jsem se jich zbavil. Já jsem ty kušníky nikdy nemám moc rád, protože jak říkám, neumí běhat, nemají nic tak skvělé poškození. Jako v poli jsou fajn, ale při dobývání měst mi prostě nepřijdou moc dobří, ale třeba jenom neumím používat, těžko říct. Jinak tady ten útok jsem zahrál strašně špatně, takže z toho si rozhodně žádný příklad nebo jak něco neberte. Jak říkám, nejlepší to asi pušnou tady. Ty vojáci pořád chodí do těch bran, i když jsou zavření a nechávají se tam pálit do té smůly. Což je docela vtipné. Teď teda vyrábím víceméně jenom střelce, protože mám v plánu dostat se z jejich hradby a obsadit se jejich hradby a střílet z těch jejich hradeb. Takže prostě arkebuzí relučišníci by to měli zvládnout. Vidím, že už neútočí tady, což trošičku odpovídá tomu, proč oni tam mají tak silnou obranu. Protože oni ty vojáky, které by normálně posílali dolů, tak poslali asi sem do obrany. Hlavně tady na hradbách měli hodně vojáků. No a teď už se pomaličku dostávám jako skrz ty hradby, takže tady si udělám dvě skupiny, abych to mohl nějak trošku ovládat. No a výhoda jak lučišníků, jak arkebuzíru oproti třeba kušiníkům právě, nebo obou ručákům, které jsem tady hodně měl, i těm kopijníkům vlastně. Takže já budu moct obsazovat jejich oblehací zařízení, což jsem předtím nemohl. Takže já si pěkně vezmu ty hradby, zaberu jim ty jejich balisty, proto bych tady rád je nerozstřílel. O což se ti lučišníci tady vší silou snaží rozstřílet ty věci na hradbách.
A tady pořád čekám, až ty hmoždíře konečně udělají tu dírku do těch hradeb, abych tam mohl nalézt. Ale ne, oni i na těch svých věžích ani zezadu nemají ty vchody, tak oni tady vůbec nemají vchody na věže. Tak já netuším, kudy se tam dá dostat, možná, že se tam vůbec nedá dostat, že tam měli jenom vojáky od začátku a už se tam znova dostat nedá, těžko říct. Nebo jako tady je značka, že se dá jít na hradby, ale kudy by to museli obcházet ti vojáci, to netuším. Tak, mezi tím, no nevím, co bych tady dělal jinýho. Jo, populace mi došla, takže víc toho neuděláme. Mám teda jenom čistě střelce. Což asi jak není úplně ideální, ale uvidíme, uvidíme. Tak je tam už díra? Už je tam díra, že konečně se můžu dostat dál za hradby. Což tady jsem se setkal s docela velkým odporem. Tebe uvidíte, jak ty arkebuzíři budou padat jako švestky, protože nemají žádný HPčka ani armor. Ale zase já jich mám tolik na jednom místě, že zároveň ti vojáci by měli padat jako švestky. Už jsem použil tohle přirovnání. No a tady vidíme, že mají další hradby. Kde mají to nějakého arkebuzíra, kterého jsem mu sestřelil. Au. Jo, ty arkebuzíři jsou strašně nachylní na ty jejich děla, jak jsem říkal už předtím. Což oni tam mají děla. A ty hradby to fakt vypadá, že se nedají obsadit, což jako jsem úplně s tím nepočítal. S tím jsem ještě nepočítal, že tady mám nějaký vojáky. Tak já to tady začnu zapalovat, když už tady mám ty lučišníky nastřelaný. Jo, vidím, že ty arkebuzíři strašně rychle umřeli, takže to možná nebyl úplně dobrý nápad. Nebo můj nápad byl, že chci dostat na ty hradby, já jsem si nevšiml, že se tam na ty hradby nedá vůbec dostat. OK. Dobře, takže dělat jenom střelce není dobrý. Takže tady moje... Proč tak strašně umírá všechno? Vlastně, oni tu mají všude ty hradby, kde mají všude vojáky na tom. Jo, jediný průchod dál je tady. No, každopádně dobil jsem aspoň tady tu část. Nebo dobil, no, tak dá se říct, že jsem ji dobil. Já teď budu muset začít vyrábět něco jiného než tady ty vojáky, protože... Jo, blbý je, že se to nedá rušit žádnou klávesovou zkratkou. Musím rušit ručo. No, určitě ty obou ručáky, ty vypadaly dost jako... dost nadějně při tom prvním útoku. Takže nějaký obou ručky. Asi prostě se dostaneme do té fáze, kdy to budeme kombinovat, takže udělám obou ručky, udělám šermíře, protože obou ručky zabírají hodně populace, že jo. Konec konců ty lučišníci se budou nějaký hodit. No a jo, branu to má jako tady, no, jsem se prostředbu, jaký zábava. Zase tu vidíme, že nemají zezadu u těch věží vchody, takže zase se tam nedá použít to, že bych jim to probořil a dostal se na ty hradby. Jako mají to tady docela dobře zařízený. Jo, ale co vlastně můžu použít, na co jsem úplně zapomněl? To mi vůbec nedošlo, já jsem úplně zapomněl na to, že taková jednotka tu existuje. Já si můžu, já tady mám hmoždíř ještě jeden. Tak nevím, jsem asi zapomněl to, že jsem ho vyrobil. Blokovací věž. Já jsem na tu jednotku úplně zapomněl. Díky tomu si můžete pěkně najet na nepřátelským hradbám a vylézt si na ně vojákama, takže já si prostě udělám tady ty věže. No a vyběhnu jim na hradby s obou ručkama, no jako jsem zvědavý, co potom budou chtít dělat. Zatím tady musím vymýšlet, co tady budu dělat já, protože... Mě tady pořád něco útočí na mě, sice nic nevidím, ale jo, tady vidím, že mám zraněný hrdiny. Opět zaútočili tady, já jsem si to nevšiml. Opět Torvald tím nepomohl. Jo, já jsem myslel, že jsem si to přepnul tady. Což nevím, proč se to přeplo zpátky. Tam byly různý postoje, proto ten Torvald vždycky šel dopředu sám. Teda nešel dopředu, zatímco ty ostatní ano. Tak, teď se mi to nějak buguje, proč ti vojáci jsou tak strašně vzadu. Kdo ví, kde mám nastavený ten seřezovací bod. No takže první co udělám je, že si tu věž napojím sem na ty hradby a vymlátím jim celý tady to křídlo vnější. No a potom až budu mít pod kontrolou celé to vnější křídlo, tak potom už tady ten hrádeček by neměl být nějak extra problematický. Oni tam mají pořád tu budku, nevím jestli to jde rozstřet lučišníkem, nejde. Tak, jsou to takové žabomější válčičky, kde oni po jednom sem chodí. Já jsem to tady předtím zapálil lučišníkem, takže otázka, jestli to zvládli uhasit, nebo jestli mi tady to vyhořelo.
Spíš bych typoval na to, že to uhasili, ale nevím. Jo, tady můžu zlikvidovat asi tady ten baráček. Proč ne? Dám vůbec ten druhý hmoždíř tady. A proč to někam jede dopředu, když to má střílet? No, zase se to chová zvláštně. Tak, tady mám dvě věže. Ikonické dvě věže. Ještě vyrobím další dvě, abych tam měl nějaký záložní. No a dovezu si je sem, potom je smontuju až rovnou tady. Oni mě teda můžou asi rozstřílet těma svýma dělama, což jako se trošku obávám, že se možná stane, ale uvidíme. Pomalu mi dochází populace, ale pořád ještě docela mám. No a já teda budu dělat hlavně ty šermíře, protože ve chvíli, kdy já se budu schopen dostat na jejich hradby, tak pro mě je mnohem jednodušší to tam mlátit na blízko vojákama, než to tam někde střílet lučišníkama a arkebuzírama, protože na ty arkebuzíra lučišníky oni mi můžou strašně dobře těmi svými děly a těma svýma střelcema. A zvlášť ty arkebuzíři na to ohromně trpí, tam prostě má, oni, tady, vy tady nemůžete dávat něco jako formace, jako můžete třeba, teď nevím, jestli to šlo v Armies of Exigo, ne, tam to myslím nešlo, ale jde to v Age of Empires to například jde, že si můžete dělat volné formace nebo sevřené formace, nebo v Total Warech klasicky, a to tady nejde. Takže já kdybych mohl dělat volné formace, jak si dám volné formace a potom ty děla by mi nedávaly zdaleka takové poškození. Ale tady máte prostě jeden typ formace, no. To je takový typ, že ty vojáci se drží takhle u sebe. No jakmile se drží u sebe, jak vám tam plácne jedno dělo a máte potom. Zvlášť tady u těch archebuzírů, kteří nemají žádnou zbroj, žádný životy. A proto mi to teď strašně umřelo tak rychle, jak jsem chtěl jít jenom na ty střelce. Takže to jsem velice rychle přehodnotil. No a jak jsem si vzpomněl na ty věže, tak si myslím, že to by mohlo fungovat. Ale uvidíme, třeba to fungovat nebude. Třeba to fungovat taky nebude. Přemýšlím, kde se tady vylodím takzvaně. No zatím asi nikde, zatím to tady nechám, počkám, až se vyrobí ty šermíři, protože ty šermíři mají být hlavní, nebo s obou ručákama to hlavní, co bude bojovat na těch hradbách. Jo, tady můžu se střelit ten domek, ať mě tady furt neohrožuje to, že na mě může kdykoliv spustit smůlu. Ale tam se nějak nechce tomu možný přistřílet, jo, on tam neměl přímou dráhu letu toho, tý střely. Tady nejdřív musím rozstřílet tady tu bránu. Já útočí na hrdiny, takže rychle, ou, dobře. Tak teď se musím určitě hlídat, protože teď to tady je hodně, hodně vypjatý. Tak jeden na dělečí Bartoloméva, jeden na dělečí Thorvalda. Ne, Thorvalda nesveju. A zase vidíte, jak tady ty hrdiny bojou furt sami proti takovým přesilám, řekněme, jo, tady se mi... Liška vloupala do kurníku takzvaně. Tady mi začal vraždit vesničany, což mě zase tak nevadí, protože já v tuhle chvíli, jednak on ho asi možná ani nezabije ve výsledku. A když tak by mi dal populaci, která je pro mě teď cennější než pár vesničanů. No a to jsem předtím nedořekl, že ty hrdinové se tady báječně vylevlujou, což samozřejmě mi už k ničemu moc nebude, když je to asi poslední úroveň. Ale víte, Bartolome už má 360 damage, což je docela brutální. 1800 HPček. Takže čím dál tím budou tady ještě líp to schopni bránit ty hrdinové. A teď jde hned další útok. Mě na těch nižších samozřejmě ještě nenabila mana. Naštěstí teď se mi podařilo to natankovat hlavně Thorvaldem, který má největší životy, takže to je ideální. To je nejhorší, že to tankuje ten Bartolome, který má nejhorší zbroj. A ještě jeden lučišník, tak ho Thorvalde doraž. Tak vidíme, že Thorvald za chvíli bude mít další level up. Jako ti hrdinové tady vůbec nejsou špatní, jenom prostě mě štve to, jak když o ně přijdete, tak prohrajete úroveň. Což třeba teď, jak jsem předtím hrál ty Warcrafty, že jo, tak tam, když vám hrdina umře, tak pokud to není teda úroveň, kde jenom chodíte, máte stavící úroveň, tak si můžete ty hrdiny vyrábět znova. Takže prostě nemusíte se bát ty hrdiny používat, můžete je naplno využívat vepředu. Což tady prostě tak úplně nejde, no. Což je taková škoda, podle mě, trošku. Ale jako je to poměrně normální, třeba právě v Armies of Exigo, co jsem hrál ještě před Warcraftem tady na kanále, tak tam taky klasicky umřel vám hrdina, skončili jste. Ale zase tam byly ty asi míň vojáků v těch soubojích, takže... Když máte míň vojáků, tak si víc dokážete pohlídat toho hrdinu. Aby vám právě někde neumřel.
Jinak žebříky taky jsem tam samozřejmě mohl použít, nemuseli to být jenom ty věže, které jsem si sem přivezl. Žebříkama samozřejmě taky se můžete dostat na hradby. Ale to je teď asi fuk. Tak, já tady jdu připravovat teda to vylodění, jak jsem to nazval. A přemýšlím přesně, jak to udělám. Ty střelce asi nechám pod hradbama. No, uvidíme, uvidíme. Oni ještě přichází asi další vojáci tady. No, tady to je klidně zastřel, to je ten mi úplně ukradený. Tak, sestavit věž. No a... No tady vím, jak se kreslí takhle pomalu, to je to zajímavé. Stavení věže, vykreslí se nám textury. Tak, pošlem sem. Nevím, jestli tam ty vojáci, ale tam šlo jako mužstvo. Jo, jako pasažeři. Ono jako pasažeři je lepší dát samozřejmě střelce. Protože z toho umí střílet, ale... Tady asi fuk. Jo, tady máme nějaký dělíčko, no to nepotřebuju. Tak, zaútočte na hradbu. No a jsme nahoře, takže všim hurá nahoru pěšákama. Vyložit náklad, vyložit mužstvo, všechno se vyložte. A nechci tam tu věž rozhodně. No a pokračujeme dál, tady prostě to jenom přejedeme, dáme tu agresivní postoj. Zabijte všechno, co prostě uvidíte, jako tady by to mělo být snad v pohodě. Je, proč tam běží své? Teď jsem z nějakého důvodu tam poslal své, vůbec netuším jak a proč. Jo, tak tady zase objevíme, tím, že je to kampaň, tak prostě jo, oni se nedrží těch základních, nebo těch věcí, co normálně fungují. Takže například tady prostě mají vojáky s belcovýma přilbicema a zároveň s těma šalířema v plátovce. Což normálně by nebylo možné, protože jakmile vylepšíte plátovku, jak se vám všichni ty vojáci vylepší. Což jako mě teď rozhodně nevadí, jako pro mě je to fajn, když oni mají nějaký horší vojáky. Tak, my jsme spustili smůlu dolů, což jako nevím, jestli k něčemu je, když jsem na hradbách, to by mi tam nemělo dát poškození, když třeba jo. Tak, tady si obsadím to dělo pěkně, jestli jsem ho ještě neobsadil, já už jsem ho obsadil, fajn. Oni tam pořád hází, ale tady strašně umírají ty vojáci, a nevím odkud. Jo, tady mají ještě střelce. Ale ono, jak, no to, jak, jo, oni toho tam mají víc ještě než jenom střelce, oni tam mají hromadu arkebuzírů tady, kterých jsem si vůbec nevšiml. A jako dost mi to pomřelo, popravdě řečeno. Jsem vůbec nečekal. Ona možná ta smůla dává poškození na hradby paradoxně, netuším. Co se tady děje? Tam nějak nebyli schopni ho zabít. No, funguje to trošku zabugovaně, mi přijde na těch hradbách, no a se na nic dělat. No je to asi ve výsledku jedno, prostě tady jsem to pušnul. Je, mi tady mezi tím vymlátili ten moždíř. A rozstříleli ten druhý moždíř. Vyložím ty vojáky, to se o to tady postaraj. Bo moždíř jsem úplně přijít nechtěl, na druhou stranu já tady mám ještě jeden nerozložený, takže si ho tam pošlu. A jak to vypadá v tom útoku tady, no. Jo, tady ještě zaberte to druhý dělo ideálně, lidi. Se mi nějak nedaří. No netuším. Tak já těma vojákama poběžím se zpátky. Ale těma šermířema jsem chtěl vzít to dělo. Tak snad to někdo nějak vezme, netuším. Tak, teď asi můžu vzít ty hrdiny. A poslat je do útoku, protože teď už nemám moc cenu se tam někde schovávat. Nebo samozřejmě nebudu posílat úplně do toho hlavního útoku, ale zlikvidujeme ty katapulty. Nebo aspoň se o to pokusím teda. Jinak tady umřeli prakticky všichni ti šermíři. Takže doděláme nový. A tady se mi nepodařilo obsadit to dělo, když jsem se o to fakt snažil tam poslat ty vojáky, ale nevím, jestli umřeli cestou, nebo proč tam prostě nedošli, z nějakého důvodu se tam nedostali. Jo, tady mi asi střílí na vojáka, který není schopen ani střílet zpátky, netuším. Tak, Bartolomev, ať vykosí tady to. Své a Storvald nemůžou vykosit tohleto. Je tam ještě vůbec ta věž? Jo, věž tu pořád je. Ty vojáci nejsou nějak moc schopný, ale cokoliv tam dělat. Ne, už jsem tam poslal jako tak pět vojáků minimálně a nikdo tam nedošel. Jo, jinak můžu z toho obsadit ty menší katapulty, no ale...
jako nemyslím si, že nějak extra potřebuju. Jinak, jak jsem předtím říkal, že můžu, nebo myslím si, že jsem to říkal, že můžete používat ty hmoždíře na to, abyste přestřelili nepřátelskou artilerii s tím, že máte větší dostřel. To sice teoreticky jde, problém je v tom, že vy tam musíte mít něco pod hradama, pod hradbama, abyste to spotovali. No, v tu chvíli na vás všechno útočí ze těch hradeb, takže jedině tam posílat nějaký obětní beránky, spotery, nebo nevím, jak jinak. Tak, hrdiny jsem si přesunul sem, pošlu si k nimi ty kněze. No, ale vidím, že jsem to prostě obsadil všechno, on už má jenom tady ten maličký růžek. No, teda jako dobře, tady mají pořád vojáky, takže to nemám ještě úplně pod kontrolou. Aspoň tak, jak by se mi líbilo, ale... Tady držím tak nějak na úzdě docela. Jo, já jsem tady teda přišel o ty děla. Nebo nepřišel, tady to ještě žije. Ale minimálně ta posádka v nich teď není. No, já tenhle ten zdemoluju, on mi sem přijde ten novej. Je, já jsem zdemoloval oba. Ach jo. Opravdu ovládání této hry mě začíná. Jo, ono to zdemolovalo i ten nerozložený. Dobře. Vykašlu se na moždíře, asi je nepotřebuju. Nebo teda jo, potřebuju, no, nebo nepotřebuju, já můžu zničit tu hradbu čímkoliv. Sem prostě pošlu, ať se vyrobí pět děl a pošle se sem pět děl ve vozíkách, to mi asi postačí. Pro účely toho útoku v pohodě. Tak a to mě pořád odstřelit jejich děla, což je docela problém. Tak, tohle dělo se nakonec prostě nepodařilo z nějakého důvodu obsadit, netuším proč. Já popravdě řečeno bych zkusil to ještě zabrat těma vojákama. Jak se dostali pod ty hradby? Ten voják, tady prostě není východ ven a ono to portlo z toho děla pryč pod ty hradby. Fuh. Ta hra mi dává docela. Zabrat. Ne jako obtížností, ale tím svým chováním občas. No jinak teda netuším přesně, jak dlouho to je trvá, no jaké tušení, že to je asi nejdelší úroveň zatím. Tak je to poslední úroveň, tak... Zase jak slibší a patří k tomu, aby byla... Jakože nejobtížnější, nejdelší. No jeden ten šermíř tam dostal, ten druhý se někde ztratil. Jo, ten druhý tady. Uvidíme, jestli se mu tam podaří dojít. Nebo jestli to zase portne někam pod hradby. Mně se pořád dělají další šermíři, takže čekám na ně. V tom prvním útoku tady to zase tak moc jako nevyšlo, to naběhnu na hradby a všechny tam vykosím šermířema. No to možná jak úplně jednoduše nefunguje. Uvidíme. Každopádně já mám v plánu vzít... Zajímavé, když jsem zničil ty hmoždíře omylem, tak jsem prostě dvojklikem vybral všechny najednou, ale teď když se snažím dvojklikem vybrat všechny ty věže, tak to nejde. Skvělý. Pošlu tam všechny věže najednou a ty vojáky tamhle posílat vůbec nechci. Tam ten, jo, tady jinak vidíte, že to uhořelo, jak jsem to předtím zapálil, nějaký ty kasárny, tak, jim to schořelo. No jo, tady, ten šermíř je tady. On se zasekne tady a prostě nejde k tomu dělu. Tak, zase ušel pár dalších metrů, tak znovu ho zkusím, musím takhle po kouskách ho prostě posílat, on vždycky ujde pár metrů a zasekne se. A teď umřel. Lol. Nevím, jestli to portnulo někam dolů pod, do té smůly, nebo jak umřel, nebo kde umřel. Ty hradby jsou tady v té úrovni nějak zabugovaný, on je to tady prostě jasně vidět tím, že oni tam nemají žádný vchody. Že vy tady asi prostě vůbec jako nemáte dostávat na ty jejich hradby, nevím. Jsem teda zvědavý, jak to bude fungovat v tom druhém území, když celá moje strategie je o tom, že naběhnu na jejich hradby a vymlátím je tam. Tak jestli to funguje takhle pěkně, tak to už se těším. Každopádně začnu se tady trošičku formovat ty vojáky. Tady nějaký halapartník, ten tady přežil nějak od začátku hry, protože jsem halapartníky celou dobu nedělal. To jenom ti, kteří tam byli od začátku před vyrobení. Je to zajímavé, někde bych měl mít hromadu obouručních šermířů, si myslím. Aha, aha, já mám celou tu skupinu tady. Já jsem si říkal, tyjo, jak to, že nemám vůbec žádný vojáky. Ježiš, já tu mám ještě ty, ještě žháře. Tak to je taky pěkný.
Já tady udělal nějaký malý protiútok nebo co, tak jim to tady zničíme. Asi to nejjednodušší, co je můžu poskytnout. No, tady mám jedno dělo, který jako je obsazený, jak to toho tam moc neudělá. No, každopádně jsem se tam bál, že budu mít málo vojáků, jak jsem tam viděl, a ono to bylo jenom tím, že oni jsem měl seřazovací bod trošku jinde. Takže těch vojáků tu mám ve výsledku víc než dost. No, to nejsou ty věže. Tady jsou ty věže. No, asi můžeme pomalu útočit. Tady věže, tady máme děla. No, já to ještě jednou sejnu radši. Tak, máme připravený útok. Opět můžu prozradit, že jsem to zase načítal, protože jsem tady zaútočil, vypadalo to relativně slušně, akorát ta věž nějak bugla, nechtěla se přichytit na tu hradbu, takže jsem tam nemohl vylíct na ty hradby a oni mě jenom postupně rozstříleli z hradeb. Což nebylo úplně příjemné. Takže každopádně teď tady udělám nějaký, ještě jsem nechtěl, nějaký připravení ještě před fightem. Dám si sem seřazovací body jednotek, ono je to strašně zdaleka, takže vám to moc nepomůže, ale budu sem prostě chtít posílat čermíře a lučišníky, kteří se vyrábí docela rychle. O, popravdě řečeno, proč ne, asi se můžem, ale co jsem zase nechtěl, tady jsem to chtěl. Popravdě řečeno, tam můžem klidně posílat třeba i nějaká další děla. Takže to je k tomuhle. Jak se ti vojáci dostali na ty hradby? Jo, oni tam vylezli tou věží. Skvělý. Já už jsem myslel, že jsem tady z nějak portli nebo něco. Tentokrát výjimečně ne. Tak, věže máme tady, děla máme tady. Co, máme tu hromadu děl docela. Bych je vůbec stihnul použít, což spíš nestihnu. No a není tu moc jako na co čekat, já ty vojáky začnu přesouvat sem. A já jsem jenom se snažil tu věž přichytit sem, ona je zakulacená, jak to úplně dobře nejde, takže já teď zkusím tu věž chytit sem. Nebo rozbějte, zkusím ty tři věže rozposlat tady na ty tři místa, doufám, že aspoň v jednom místě to půjde chytit, protože si ta věž to se tam zase nebude chtít uchytit. Už to bude trošku smutné. Teď mi tady zase trefilo to dělo, což prostě vás trefí jedno dělo a máte po půlce armády, to je fakt hrozný. Tohle už mě tady trošičku triggeruje. Tak já ty dělám možná použiju jako bait, nebo ne bait, spíš jako masíčko. Pošlu je tam jako první a ty dělá tady moc nepotřebuju, oni přijdou další. Jo, oni už tady se za mě schazují smůlu. Tak, nevím, jestli na ty dělá vůbec budou útočit, asi spíš ne. No ale třeba jo, jo, oni na ně umějí útočit jenom něčím. Tak, jenže ty věže tam zase nešly. Palte, palte, palte. Věže dopředu. Vidíte, že oni to moc neníčejí ty vozíky, takže se na to můžu tím vykašlat. Tak jednu věž sem, jednu věž sem, ty děla, jo, tak ničej to ve výsledku. Tak, teď už mám ty věže dostatečně blízko, že teď tam pošlu vojáky. Ty věže začnu tady montovat nějak dohromady, doufám, že to půjde. To se pauznu, ono je to fajn takhle pauzovat, protože ono prostě ta hra. To ovládání hrozné občas. Občas to jako nevadí, ale tu tady mají hromadu vojáků předtím, tak dokud se mi tady nepostaví ty věže, tak můžu ty vojáky tady zlikvidovat. A ta věž nepostavila. Ona se prostě nějak ona se začala stavit a pak se bugla a nedostavila se. Tak. Tady je to samý úplně tady. Tak jako moc pěkně to opět funguje. Tak, mužstvo. Tak já opět teď pokusím zaútočit na ty hradby, ale jo, teď se mi povedlo, takže jsem na hradbách. Tak to je velký pokrok. Tak, pokusím se lučišníky poslat taky na hradby, aby stříleli z hradeb. Snad to bude nějaká výhoda pro ně. No a když jsem na těch hradbách, tak tam potřebuji rozposlat. Ale víte, já zase nemůžu poslat ty vojáky, aby reálně něco dělali na těch hradbách. Což je strašně divný. Jo, tady asi už útočit nepotřebuju. No ne, můžu zkusit, jestli tam ta věž umí jaký zaútočit. Jo, zase se nechce přichytit, vidíte, zase se nechce přichytit. Takže na to kašlu, prostě ty vojáky vyložím. A to tam nějak jdou likvidovat na ty hradby, mě docela jedno, jak. Já teda potřebuji teda všude agresivní postoje, což se mi moc nedaří.
Mám ještě nějaký lučišníky. Tam můžou všichni střelci, takže já nemám čím se střelovat jejich střelce z těch hradeb, nebo z těch, od těch děl. A moc se tam nedá vylíst. Tady prostě, tam by normálně mělo jít vylíst, ale ono je to nějaký bugnutý. Chybáci se mi všichni bugou na jednom místě, jak můžete taky vidět. Jako tady to by nebyl problém dobít, ale prostě vidíte, co ti vojáci dělají. Oni prostě nebojujou z nějakého důvodu. Prostě tu mají dovču. A potom je problém je dobít, protože mě tady nic nedělá ty vojáci, jenom se nechávají zabíjet. Jo, za to jejich vojáci se běhli z jejich hradeb a začali mi tady sekat do všeho, skvělý. To zvládnou, už mi zase nefunguje tady označování. No takže jo, tady je nějaký Alrich. No ale tenhle útok opět byl jako neúspěšný docela, no sice tady mám věže, ale oni za chvíli zlikvidujou. A jako ničeho jsem tady moc nedosáhnu, protože tady... To, řehnu, tady vyrazili docela s mega armádou ven. Ale ono tam není moc čeho dosáhnout, protože prostě... Zase vidíte, jo? Normálně bych na něm měl být schopný běžet. A ani někde ten šermíř je teda. Jo, teď tam nějak běží. Ale, nevím, no, prostě na těch hradbách to funguje špatně. A já netuším proč, to mě na tom asi štve nejvíc, že prostě... Nevím, proč to nefunguje. Teď teda jako, ne, že bych nevěděl, proč nefunguje, teď vidím, že tady mám docela problém, kde oni tu mají hromadu vojáků a tu nemám nic. Samozřejmě bývá docela problém. Ale já tu mám obou ručáky, takže si to docela držej. Když jsem začnu chodit ty šermíře, jak to bude horší. Já bych tady mohl použít ty hrdiny, ale já se bojím, že když sem pošlu hrdiny, tak oni tady umřou. Přitom tohle je docela jako velká skupinka vojáků, co tady teď mají nastřádaných a tu nemám nic. No, tady mám pár vojáků, ale to nebude stačit. Tak to mohu zkusit obsadit nějaké to dělo a tím je rozstřílé. Co to tady jede? To je normální dělo. No, to si jedno, co to je za dělo. Tak, postav se. Tak to tady nakonec zlikviduju, ale... Teda zlikviduju tohle, jestli se mi podaří dobít to území, to trošičku jsem na váškách teď. Vůbec to nevypadá lehce, já teda asi přestoupím k tomu, že to klasicky nebudu teda dělat přes ty věže, protože jak jste teď mohli vidět, strašně se to buguje. Ale prostě to rozstřím dělama, tu jejich pevnost, no. Takže si začnu připravovat děla, to by mělo fungovat, jako ona vždycky na artilerii, je to prostě v pohodě. Já jsem tady to pokazil, já jsem tady měl ty hmoždíře, teď já tady mám nádherně ty děla. To je asi docela dobrá strategie, takhle tam naposíláte děla, rozložíte, ono to vydrží docela hodně. Nebo kně ty věže, to je asi jedno co. A potom to máte spotnutý a můžete tam střílet těma moždířema na dálku, takže popravdě řečeno. To možná teď udělám, nechám tady vyrobit nějaký moždíře, poslat je sem. Jinak tady to stavím průběžně ty děla. Posílám si sem další vojáky. Což teda ty vojáky můžu nádherně využít, abych si vlez do těch děl, co už tady mám a mohl jsem na ně střílet zpátky. Plus teda asi nechci vůbec šermíře, chci jenom, tohle nechci, chci jenom obou ručáky, protože ty obou ručáci tady docela to hodně držej. Ty šermíři sice umějí obsazovat vybavení, ale to můžu dělat lučišníkama, takže budu kombinovat jenom obou ručáky lučišníky. Proč ne arkebuzíry, protože arkebuzíři vydrží výrazně méně než lučišníci a zabírají dvě populace, takže... A ještě jsou strašně drahý, což jako surovinově problémy nemám, ale... Tak já to mám teď dělat, tak by bylo docela fajn, kdyby začali střílet do těch lučišníků a nestříleli tady po hradbách, kde to vůbec nepotřebuju. Jo, tady dělo, který není čím obsazený, si už to vymřelo. Tak, a tady se stavím, nevím, jestli to k něčemu bude. No, já si myslím, že když tady budu mít dost těch děl, tak bych měl být schopný to přestřílet. Já vždycky tady budu schopný udělat těch děl víc, než oni mají na hradbách, to bych jako neměl s tím mít problém. Trošku mám problém s tím, že si mi to zasekávají vojáci, ale prostě vy vždycky takhle si chcete udělat nějaký jakoby takový předsunutý blok, který si udržíte v útoku, skumulovat si tam artilerii a potom zaútočit naplno. Ty moje, nebo jako, já jsem to měl vymyšlené poměrně dobře si myslím, s tím, že jim vlezu na hradbě, vymlátím je, protože jsem měl hromadu těch obou ruček, které by je tam měly přehrát. Akorát bohužel to prostě nefungovalo, protože to je nějaké zabugované to chování jednotek na hradbách.
aspoň na těch nepřátelských tedy. Jo, tady vidím, že nevidím. Vidím, že nevidím tuhle tu věž. Už ji vidím. Tak, když mám tolik děl, tak to je silnější, než kdybych tu měl dva moždíře asi. Začnu střílet ty věže, já se potřebuji zbavit těch věží, protože na těch mají ty dělostřelectva hlavně. Zároveň mám lučišníky, takže můžu používat lučišníky na ostřelování vojáků. No a šermíře a oboručáky tu chci mít, aby mi chránili děla. Seřazovací boci dám sem, nevím kam jsem ho měl teď. No, ale s tolika dělíčkama by to mělo být v pohodě. Takže konečně se ten útok začal reálně někam hýbat, do teďka to tady tak jako dost stagnovalo. Hrdinové jsou tady v pohodě. Tak, lučišníci, jo, tak teď už je to v pohodě, teď už je to v pohodě. Ono i ten první útok, on mi to docela zajistil, ten první útok, který sice nebyl úspěšný, ale přece jenom jim dost zdecimoval ty hradby, nebo ty vojáky na hradbách, takže jo, teď už jsem to breachnul. Takže můžu tady nádherně poslat oboručky na blízko, ať tam vyřešej s lučišníkama, no a popravě řečeno i ty děla. Tady je strašně retardovaný, nebo ne, nevím, to, no to není možná bůh, ale chování těch vojáků, že oni radši, než aby střílili buď do hradeb, nebo do vojáků před sebe, tak střílej do hradeb za sebe. A to je prostě úplně jako nepochopitelný, když už chtějí střílet do hradeb, proč nestřílí do těchto. Jestli, no možná, že ty spodní hradby byly o něco blíž v tuhle chvíli, těžko říct. Nevím, jestli už tam bojuje Alrich, očividně ne. Mě to tady taky tady už jako moc nebojuje. Ono sice je to tady docela jako, je tam díra, ale není moc velká. Zase ty děla, prostě ty děla. Oni všechny pořád střílí dozadu. No je na té hře dost vidět, nebo tady u těch děl teda, to možná je moje chyba, že čistě, protože prostě jsou možná u těch hradeb dozadu blíž, tak na to automaticky střílí. Ale je jinak obecně na té hře vidět, že je prostě starší, že jednak kochování těch jednotek nefunguje úplně hladce někdy. Teď se dostali trošku blízko, takže já ty děla zacílu na ty vojáky. To už se mi nelíbí. Hlavně se mi nelíbí, že tu nemám žádný vojáky já. Když vyrábím, co to jde, tak se mi nedaří ani zdaleka naplnit populační limit. Tak no a jak jsem zase postoupil blíž, tak samozřejmě postunem i seřazovací body vojáků. To nemusím lovit pořád někde tamhle vzadu. Jo, já jsem si sem dal dovíst těch moždíře, no výsledku jako mít tolik děl je asi mnohem lepší, než mít nějakých moždíře, takže... Ty moždíře asi moc nevyužiju. No a teď tím, jak jsem tady udělal tu díru, jak oni všema vojákama se seběhli do té díry, já jsem mi to tam nakonec vyzabíjel. No a teď už by to mělo být hotový, teď to maximálně zabiju toho Alricha. To vezmu jednoho lučišníka jako spotera, nebo vlastně můžu jim to podpálit, a tím tady schoří co nejvíc budov. To může být asi docela vlastně dobrý plán. To chcete dělat úplně vždycky, jakmile prostě proboříte hradby, prostě ty lučišníky obětujte, vám prostě stačí, když to trefí jednou tu budovu, už ji zapálí a budova umře. Zatím to dělá prostě, i když to střílí, tak to nezapálí, takže to musí rozstřelit vlastně celé, ten oheň vám strašně pomůže. To je docela z vojáků, to mi úplně nepomůže možná. Takže se teď snažím předcílovat ty svoje děla na ty vojáky. Ale jo, já mám se hromadu vojáků tady vzadu. No ale jak tady vidíte, že už to pomalu hoří. A my se tam možná snaží to nějak hasit, nevím. Každopádně snažit se můžou, nemyslím si, že jim to nějak extra pomůže. Myslím si všem, že tady hromada mých děl nemá. No, nemá mužstvo, nebo měla mužstvo, nevím. Jsem to tam trošku doplnil, jo, tady běží další skupina, to také rychle to stíhá vyrábě? Jo, on tam má víc než jednu kasárnu, no, takže trošku cheaty. Z mého pohledu, který může mít tam jednu kasárnu, tak to není úplně fair. Tak, v boručákem dám agresivní postoj, tady prostě vymlátí mě štvou, jak mi tady pořád zabíjí tu posádku těch děl. Jo, oni se všichni ty vojáci už zasekávají o ty děla, takže tady další prostě problém s pathfindingem. No, my jsme tam zaseklí děla, který nemají lidi. O ty zaseklí děla se zaseknou ty oboručáci, a o ty zaseklí oboručáky se mi zaseknou ty lučišníci, který nemůžou kvůli tomu jít do těch děl, aby je ovládali. Takže takovej... Ty a zase, kolika to vyrábí pro boha? Jo, teď už tam mají oboručáky, to má všechno. Ale tohle je masivní, co se tady děje, to tam pošlu ty děla, ať střílí do těch vojáků. A to je neopak jako takový support, jo.
Jako já jsem už asi pošlu hrdiny. Protože tam bude závěrečný... Ale no tak. Závěrečný fight s Alrichem a jakož každý můj hrdina je silnější než Alrich, tak to se nebojím. No, už tady bojuje Alrich, no tak to už ty hrdinové asi nestihnou, mám takový tušení, no. Tak, tady jim Alricha. Alrich končí, hrdinové se o ně nepostarají, skončí jen tak, ne, neskončí, ono mi to ukončí hru. Takže nějaká závěrečná cutscene asi pro kampaň německou. Tak nevím, co se tady jako teď mělo dít. Jo, teď tam asi měla být smrt toho Alricha, která se tady nějak špatně zobrazila. New disaster was brewing on the horizon. The dark clouds of war were casting their shadow over Thorvald's heart. Svea, meanwhile, had her own troubles. Long before Ulrich's attack and her kidnapping, she had been promised in marriage to an English nobleman she had never laid eyes on. And while Thorvald, heavy of heart, returned home alone, Svea set out on the long, difficult path northwards to reinforce with her marriage the alliance between the Rabenhorsts and the English kingdom. No, takže tady jsme viděli závěr, kdy teda jsme zlikvidovali Alricha, Thorvald se vrací domů a Svea právě tady je přislíbená nějakému anglickému šlechtici, no a to je hlavní hrdina z anglické kampaně, kterou budeme hrát příště, první díl. Takže to na sebe rovnou pěkně navazuje. Takže s postavami z této kampaně se tam ještě setkáme. Jinak tady ještě k této úrovni hodina 45, takže to je asi jednoznačně nejdelší úroveň zatím. Byla docela náročná, jak jste mohli asi slyšet z mého komentáře, že už jsem tam občas byl trošičku na prášky z toho chování té hry. Zároveň se tedy omlouvám za tam nějaké ty střihy, kde jsem musel načítat tu hru kvůli tomu, že jednou mi tam umřeli ti hrdinové a jednou se mi tam buglo, nechtěl jsem mi vůbec otevřít ta věž. No ale ve výsledku jste aspoň tady z mých neúspěšných pokusů na dobití toho území mohli vidět, co tady funguje, co tady nefunguje, ať už z hlediska nějakého strategického nebo z hlediska toho, co se vám zabuguje. Jinak tady můžeme vidět výsledky, vidím, že ten nepřítel vytvořil víc vojáků než já. Já jsem taky dělal teda ty obouručáky hodně, ty arkebuzíry, kteří stály dvě populace, takže těch samozřejmě pak je míň. Co se týče vojáků, tak jako já jsem zase zabil výrazně víc vojáků, což jako takové zajímavé. Přitom jak mi tam pořád umíralo, ale OK. No a ekonomika... poměrně velký natěžený čísla, ale tím, že on netěžil prostě, že měl všechno jenom tak nějak jako dané, genericky, tak není moc s čím reálně porovnává, takže jediné, co tady jde reálně porovnává, co takže ti bojáci. Takže to bude všechno pro zakončení německé kampaně, já vám moc děkuji za zhlédnutí, no a budu se na vás moc těšit příště, kdy nás bude čekat začátek anglické kampaně. Takže ještě jednou moc děkuji za zhlédnutí. Budu moc rád, pokud tady zanecháte nějaký ten like, komentář nebo popřípadě i ten odběr. No a do příště. Ahoj, ahoj.